požádali pana ministra, aby vyslal jednak svého zástupce, požádali jsme pana ředitele inspekce, jestli by nepřišel. Jak vidíte, tak to se stalo. Zároveň požádali pracovníky, kteří byli u vzniku vlastně u zrodu inspekce z pozice teda ministerstva a pak například bývalou paní ředitelku, bývalou oblastní ředitelku oblastního inspektorátu, aby nám řekli k té problematice své náhledy. Chci omluvit docenta Mika, protože ten si jaksi roztržitě do svého zápisníku nezaznamenal, že ve stejné době jako je tato, takže jako prezident Ecofilmu musí zahajovat v Brně spolu s panem ministrem, takže ten se omluvil na poslední chvíli dost, ale ministerstvo to pak zachránilo tím, že teda vlastně vyslalo pana náměstka. Já nevím, pane náměstku, jestli jste za to zodpovědný, za tuto oblast, tuším, že ne, že jo, ale jste prostě vlastně takový určitý náhradník, bohužel. Ale kopnout si do mě můžete. Nemáme tendenci jaksi fyzické násilí, ale dobrá. Jo, takže jenom abych vysvětlil, proč teda tady třeba nebude pan docent Miko. Jinak pan náměstek Svatomír Mlčok se omlouvá, protože má zrovna zasedání v Budějicích, ale potom se připojí, čili někdy od tý pátky hodiny, nebo tak už potom snad bude jako možnost, že to taky řekne svý, protože on byl tehdy u toho zrodu inspekce vlastně jako právník na ministerstvu, jako tehdy zodpovědný náměstek. Takže to je jenom tak na ten úvod asi všechno. Dobrý, takže máme tady dalšího pracovníka ministerstva a dokonce jako záležitosti lesů, že jo? Takže to je důležité. Dobře, takže to bychom měli na ten začátek a teď to bych jako řekl k tomu, jak to asi bude probíhat. Vzhledem k tomu, že pan náměstek má 35 minut na nás, tak bychom to udělali tak, že by pan náměstek nejdřív řekl jako za úplný úvod na začátek a pak by takový ty nejdůležitější otázky, které na něj máte, nebo náhledy, ale skutečně jenom ty nejpodstatnější, že byste jako měli možnost vyjádřit a pak bychom pokračovali dále, to znamená, kdybychom pokračovali, nejdřív by řekl pan ředitel inspekce, já se pro jistotu podívám, abych nezapomněl na nějaký titul, pan junior inženýr Petr Bejček nám řekne jako ty představy, jaký on ohledně dalšího vývoje inspekce, pak by buď, pokud se připojí, Judr Svatomír Mlčok, který teď dělá advokáta a dříve, jak jsem vám říkal, byl tím náměstkem ministra životního prostředí a členem legislativní rady vlády České republiky, tak ten by prostě řekl, jak to bylo na tom začátku. Pak by následoval inženýr architekt Martin Říha, který je teda jednak náš člen, ale tehdy byl náměstek ministra životního prostředí, který byl tehdy jako věcně vlastně taky zodpovědný, že při tom vzniku. A pak by následovala inženýrka Eva Tylová, která teď je zastupitelkou hlavního města Prahy. Dříve byla ředitelkou vlastně dvakrát, že jo, byla ředitelkou a taky byla náměstkyní ministra životního prostředí. Jak je tak života běh, tak různě to tak vypadalo s těma různýma ministrama, že? No. A pak by následovala Judr Brunodr Jitka Jelínková, která je právní specialistka na veřejnou správu a životní prostředí. Dříve, jak lidi z inspekce vědí, byla vedoucí právního odboru ředitelství, čiže to a členkou rozkladové komise, že to dovolte takovou krátkou vzpomínku. Já, když jsem přišel na inspekci, tak inspekce tehdy neměla vůbec profesionálního právníka,
A vypadalo to tak, že si musela objednávat služby vždycky jako na ty jednotlivé případy, tak asi si dovedete představit, jak bylo operativní. A tehdy jsme přemluvili ředitele Soukupa k tomu, že je potřeba, aby tam bylo teda právní jako zastoupení, a bylo to zajímavé prostě. Při tom, co se nám tam hlásili právníci, tak nikdo nic vlastně pořádně nevěděl o ty inspekci a co vlastně by jako bylo to naprostý nesmysly tam plácali. Jediný, kdo tam prostě jako zazářil, byla paní doktorka, která jednak má teda vzdělání přírodovědný a jednak právní. Jo. Takže tu jsme teda vzali a skutečně teda si myslím, že pozdvihla plus další, který jsme pak měli možnost jako vlastně najmout, teda respektive zaplatit, tak že ta inspekce se tím dostala úplně na jinou úroveň. Bohužel, jak tak život tam běží, tak s těma výměnama těch ministrů a ředitelů to dopadlo tak, že nakonec prostě se rozešla s inspekcí a myslím si, že je to velkou škodou. No a pak je tady paní inženýrka Jana Moravcová, která teď je ředitelkou Beleko, což je zapsaný spolek. Byla dříve ředitelkou oblastního inspektorátu, čiže to pustí nad Labem. Opět mě taková vzpomínka, jestli někdo prostě tehdy zastával životní prostředí tam, tak to byla ona. A protože se znelíbila příliš některým těm druhům podnikatelským a jiným a mělo to důsledek i ten, že prostě si našli své cestičky a dopadlo to tak, že byla odtamtud odejita. Jo? Takže to jsou takový bohužel životní peripendie, ale nesmíme to vzdát, jak se říká. Jo? Takže to by bylo takto asi to seznámení s tím představením toho, jak asi bude ten seminář pokračovat. A já bych teď poprosil pana náměstka ministra, magistra inženýra Jiří Lehečka, PhD, aby nám jako řekl úplný úvod. Jinak, pokud na něj můžu prozradit, tak on je velký cestovatel a měl velké projekty v různých koncích světa, takže je jako velmi vzdělán v těchto oblastech. To je jenom tolik, abych vás trošku lidsky přiblížil. Tak děkuju moc. Dobré odpoledne. Díky za organizaci tady té diskuze, že chcete nasvítit a hlavně, že vás zajímá životní prostředí. Rovnu si říct, že podobně jako mě, sám jsem byl mnohokrát účasten tady jiných debat na služi. Jsem rád, že se to drží už tolik let a že diskutujete aktuální témata, že díky nim se posouváme dál. Jak bylo zmíněno, a bohužel jsem se tady o své přítomnosti dozvěděl od Laca Mika včera, tak se tímto opravdu omlouvám, že s váma můžu strávit tak krátký a omezený čas, ale pokusím se o to víc jít teda rovnou k věci. Vlastně to, kvůli čemu se scházíme, je asi obava o to, že se zúží kompetence ČIŽP, což je velmi důležitý orgán státní správy při kontrole činností, které se týkají životního prostředí, a to je záležitost, kterou jako nikdo z nás nechce. První taková vlaštovka, která vlastně se naskytla, byla při té novele vodního zákona. Možná jste to zaregistrovali, kdy vlastně měla ta kompetence ČIŽP přejít na obce s rozšířenou působností, což vlastně až úplně v závěrečných jednáních se podařilo vysvětlit a podařilo se i vlastně, bych řekl, přičiněním vlastně našeho rezortního odborného týmu zajistit, že ČIŽP může v odůvodněných případech převzít vlastně to šetření od těch obcí s rozšířenou působností, což je vlastně prisma,
které z mého pohledu asi pak bude konkrétnější pan ředitel, by bylo ideální zachovat i v těch ostatních kompetencích. To znamená zacílit tu kontrolu na ty nejproblematičtější případy, aby Češka nebyla zatěžována rutinními záležitostmi, protože v kontextu toho, jakým způsobem se vyvíjí ty škrty ve státním rozpočtu, tak to vlastně, na to už asi bude víc říkat pan ředitel, přišel do situace, kdy zkrátka jako musel nějaké razantní kroky podniknout. Tam je spíš jde po tomto za ministerstvem, že nebylo dostatečně razantní a nedokázalo si vyjednat více financí. I k tomu přispívá takovéhle diskuze, v rámci kterých vlastně vzniká ten tlak té veřejnosti. Já si to moc vážím a konec konců jsem ho činil ještě nedávno taky jako zástupce nevládních organizací, tak že vzniká ten tlak na ten stát, aby si uvědomoval, že skutečně ta priorita leží v tom životním prostředí. Máme prostě Green Deals, máme závazky z Montrealu, máme Nature Restoration Law, máme konec konců, je to programové prohlášení vlády, které se zrovna v těchto věcech úplně nedaří, to je třeba si přiznat, naplňovat stoprocentně. No a máme i tu situaci, kdy vlastně překonáváme ty planetární meze. Teď nedávno zase vyšel aktuální článek 7 z 9 planetárních mezí. Lidstvo je zatím je v tom overshootu a jsou to záležitosti, kde vlastně všechny může řešit samozřejmě meziresortní spolupráce, ale vůči silou by měly být orgány ochrany přírody a nevládní organizace, které se na tom podílejí. A pokud my ty mozky vylejeme z toho a nebude to pro mladé lidi perspektivní, aby se věnovali ochraně přírody, studovali záležitosti, které jsou s tím spojené a potom následně nastupovali do těch pozic a stále budou, a teď se nechci nikoho dotknout, ale stále budou studovat třeba ekonomii a další vědy, které jsou bez pochyby důležité, ale ten poměr bude tímhle způsobem vychýlený, no tak se z té krize nedostaneme. Takže to je vlastně i apel na nás všechny, abychom se snažili tlačit a byli potom v těch jednáních třeba s ministerstvem financí silnější, aby v okamžiku, kdy dojde na další škrty, tak aby rezort životního prostředí byl vnímán jako ten prioritní, že zkrátka tady škrtat dále nelze. Samozřejmě střílím do vlastních řad, ale já jsem náměstkem poměrně krátce, takže aspoň to mi budíš přičteno k dobru. Nicméně to je to hlavní poselství. No. Zkrátka pokusit se vytvořit ten tlak, aby ty škrty se věnovaly z našeho pohledu méně prioritním rezortům, protože jinak si jako lidstvo pod sebou podřežeme větev. Tak tolik na úvod. Městkovi dokonce byl jako krátký tak, že jsme stihli i možnost ještě se ho na něco zeptat. Takže nyní prostě paní inženýrka Tylová se hlásí, takže samozřejmě máte možnost krátce něco důležitého. Tak vážení, já jsem také velice ráda, vážení a vážení, já jsem také velice ráda, že jste přišli a ukázali důležitost toho tématu. Bohužel tu důležitost, jak se nepostihl pan ministr, protože nám za sebe, a já to řeknu Pavle úplně na placato, prostě pan ministr byl vyzván, místo sebe poslal Laca, který ho všichni známe, velice známá osobnost, je to ale poradce. Pak poslal pana náměstka Lehejčka, který je na ministerstvu práce, ani to nemá v gesci. Musím říct pro něj, že velice se angažoval právě v tom, aby se ta voda vrátila, takže za to já mu velice děkuju, aby se vrátila na inspekci. A pan minister prostě nám neposlal odpovědného zástupce a tím odpovědným zástupcem, protože chápu, že třeba nemůže být všude, by byl třeba náměstek příslušné sekce, protože se budu mluvit hodně o lese, nebo aspoň ředitel příslušný, prostě neposlal. Takže je vidět, že asi této otázce nepřikládá takovou důležitost a vidíme, že tady se nesešli jen prostě nějaký lidi, který jako tady se sešla, bych řekla,
slovo elita není moc dobrý, takže asi odborníci, kteří se věnují inspekci, kteří na ní pracovali a očekávali, že tady přijde vysvětlení, protože já si myslím, že možná pan ředitel, a on nám to sám vysvětlí, jak k tomu všemu došel, prováděl nějaký něco, prostě něco navrhl, ale že prostě to šlo z ministerstva a že ten záměr šel z ministerstva a že všichni ministři doteď pro inspekci peníze našli i v době krizový, byl to pan Bursík, pan Laco, pan Dusík, paní Bísková a pan ministr Hladík peníze prostě nenajde. Takže to je z mého pohledu odpověď na tom, jak se ministerstvo staví k inspekci a já pevně doufám, že to ještě změní. Děkuji. Dobře, má někdo ještě nějaké vyhlášení a dělají. Krátce, ale to, jak je známe, tak obvykle máš jako šíři, ale ten pořád máme... Česká inspekce životního prostředí má regulované věci po straně lesa a po straně zemědělské půdy, ale nemá už lesní půdu a hlavně nemá ostatní půdu. Hlavně v ostatní půdu. A to by mělo ustalovat získa. Vy mě tady říkají, jako jo, a jako tady má se to už nestihlo bohužel a pak už byla další politická situace, který už je další věc, která bych docela zvažoval, je otázka hluku a vibrací. Ty by měli, to má hygieny, já to tak, že podruhé zlepšoval normy pro hluk na nových silnicích, dálnicích. To je skandál naprostý. A jako myslím si, že by ten hluk byl po městech životního prostředí jako hlavní gestor. Ty politický rok má hygieny, pozdravit těm tým. Takže byste si mohlo jako něco málo zlepšit. No, ale říkám, je to složitější, měli od půdy ochrany ostatní půdy a lesní, tam by se možná dalo udělat jednoduše. To je asi podstatná věc. Jinak s tím takzvaným snižováním stavu úřednictva, snižovat na inspekci, to je zločin, prosím, jo. Podobně třeba na daňových úřadech, a mohu ještě pokračovat. No, to je něco stajného ještě na socializmu v rámci snižování na výstavu, že potřebuji do výzkumáku a bylo by to takové zpátky. Děkuji. Jo, děkuji. Další? Nikdo se nehlásí, takže pane náměstku, díky. Jo, pokračujeme dál. Jestli bych mohl poprosit pana ředitele, judo inženýra Petra Bejčka. Já jenom řeknu, že na internetu zatím žádné dotazy nejsou, ale že už tam máme 60 lidí. Jo, takže je zájem. Jo, Takže pane řediteli, kdybyste nám teda sdělil, jak to bude vypadat na inspekci. Tak dobrý den všem, děkuju za slovo. Děkuju za to, že se vůbec tato akce koná i vůbec veškerý zájem o inspekci. Jo, můžu? Jo, to je v pohodě. Dobrý. Tak neboť inspekce je, jak už tam několikrát zaznělo, naprosto klíčový orgán systému české ochrany životního prostředí. V podstatě už jak jsem nastupoval do funkce, tak já jsem poměrně v těch svých děleních, jak jste si všimli, transparentní, to znamená, že někdy možná až moc transparentní, ale to, na tom nehodlá nic měnit, to je prostě můj styl práce. Takže jsem řekl, že mým naprosto primárním cílem je přivést do inspekce peníze na platy, protože to je naprosto nejzásadnější, nejklíčovější věc, která se mi během těch půl roku až 7 měsíců, co na inspekci jsem, do posledního kousku potvrdila. V podstatě jedinou možností, jak dostat do inspekce finanční prostředky na platy, a můžeme se o tom přečíst nedávném rozhovoru pana ministra Stanjury a můžeme to vidět i z dikce celé vládní politiky, tak je, že úřady vlastně mají dvě možnosti. Žádný z úřadů napříč státní správou nedostanou žádné peníze na platy a úřady v podstatě mají dvě možnosti. Mají možnost buď zůstat v těch stávajících platech s nějakou v jednu chvíli 18% inflací, a už předtím inspekce měla jeden z nejnižších platů vůbec v systému celé státní správy, anebo si vybrat druhou možnost, a to škrtnout místa,
a peníze si ponechá, čím si de facto zvýší prostředky na platy. Já jsem působil 8 let v agentuře ochrany přírody a krajiny, následně jsem působil 4 roky, dá se říct, v jedné z nejvyšších funkcí na ministerstvu financí jako státní tajemník, takže myslím, odvážně se tvrdí, že mám vhled jak do rezortu životního prostředí, tak i do procesu tvorby rozpočtu. Líbí se mi obrat najít finanční prostředky. Finanční prostředky se úplně tak jednoduše nenacházejí. Ono, když je někde vezmete, tak potom je buď někde musíte vzít, nebo je někde jinde musíte vygenerovat. A v současné situaci, to je věc politická, ale můžu se k ní vyjádřit spíše jako soukromá osoba, než jako úředník. Prostě sestavování rozpočtu je v současné době velice komplikovaný a můžeme si říkat, jaké jsou priority politické a jaká je společenská objednávka v rámci těch jednotlivých služeb, kterých stát nabízí. Když provádíme škrty ve státu, můžeme říkat, že to je určitá efektivizace, v některých případech to může být pravda, ale z mého pohledu, když se škrtá ve státu, tak ve většině případů to je omezení služeb státu v nějaké oblasti. Takže teď si tady dovolím trošku nadneseně říct, můžeme si vybrat, jestli potřebujeme stíhačku na obranu naší země, nebo potřebujeme přidat, zvýšit důchody, nebo potřebujeme více policistů, nebo udržet stejný počet policistů, více učitelů, anebo potřebujeme více chránit životní prostředí. To je prostě realita dnešního dne a ono samozřejmě na ministerstvo financí se dá více tlačit, ale já jsem se na tuto věc v žádném případě nemohl spoléhat, protože prostě ta vyjednávání rozpočtu jsou do poslední chvíli nejisté. A v současné době já jsem přišel do situace, kdy já v inspekci za stávajících rozpočtových možností bych někdy v listopadu v podstatě by mi došly finanční prostředky na platy a nikomu jich nedal v příštím roce, v roce 2024, ani korunu odměn, což je situace, kterou potřebuji řešit. Ještě vám řeknu, já vám budu přibližovat ty konkrétní situace na příkladech, protože to je asi nejjednodušší, jak si je představíte. U nás 50% lidí má osobní ohodnocení do 2000, vlastně průměrný plat na inspekci je 38 tisíc i s odměnami měsíčně. To znamená, vemte si příjem vlastně člověka na celý rok, vidělte 12, máte 38 tisíc. To je v podstatě, vzhledem k tomu, že máme 81% vysokoškolského vzdělání, naprosto neudržitelná záležitost. U nás dělá inspektor 8 měsíců, má osobní, nebo více, má osobní ohodnocení 0, v podstatě potřebuje zajistit rodinu a přijde by žádost od oblastního inspektorátu, jestli bychom mu teda mohli dát 2000, když už tam dělá tak dlouho, je skvělej, zaučil se, ta organizace do něj investovala. A já mám dvě možnosti, buď řeknu ano a dám vám z něčeho, co nemám, anebo řeknu, že ne a v ten okamžik od toho člověka přicházím a přicházíme o 8 měsíců nějakého mentoringu, kdy jsme toho člověka učili, jakým způsobem vlastně má pracovat. A to je špička ledovce. Další věc je back office v tom úřadu. To znamená, já vlastně potřebuju v tom úřadu mít nějaký personální oddělení, potřebuju tam mít veřejné zakázky fungující, potřebuju mít právní podporu. A já nemám ty lidi vůbec, ale absolutně z čeho zaplatit tady v Praze. V podstatě je to úplně nemožné. Takže já vlastně jsem měl dvě možnosti sedět, vyčkávat, modlit se, že ministerstvu životního prostředí se podaří na ministerstvu financí vyjednat nějaké podmínky navýšení platů, anebo přistoupit k nějaké naději, že inspekce se nezhroutí v průběhu let sama do sebe. Ono by to ještě rok, možná rok a půl pokračovalo a šlo, ale velice těžce a já bych v podstatě neměl žádnou možnost motivaci lidí a lépe ohodnotit lidi, kteří v podstatě pro tu inspekci dělají více nebo snaží se více, tak nějakým způsobem diverzifikovat ten jejich výkon. Takže já jsem se musel, bohužel, protože pocházím z rezortu životního prostředí, zaměřoval jsem se na něj i v průběhu svého studia, bohužel jsem musel docházet k těmto těžkým, v podstatě pragmatickým manažerským rozhodnutím, které jsou jako z hlediska nějakých vnějšího pohledu velice lehko kritizovatelné, to chápu, ale dokud nevidíte jako ředitel tu situaci na tom úřadu, tak velice těžko se to dá v nějakých 10 minutách ta situace vysvětlit. Takže tolik na začátek. Co mě vlastně vedlo k tomu s panem ministrem vyjednat takovéto podmínky nějakého škrtu? Co se týče těch vlastních agent, tak v podstatě jsme provedli diskuzi a nějakou analýzu uvnitř inspekce, kdy jsme hledali možnosti, které agendy by bylo možné škrtat. V podstatě ta diskuze se vedla o něco déle a dá se říct, že teď už jsme došli k nějakému výsledku, kdy to rozhodování bylo velice těžké. V každém případě u každé té agendy dochází
že z velké části se tam zbavujeme něčeho, co považuji z pohledu inspekce, co pak blíže přiblížím za marginální nebo nepotřebné řešit takto specializovaným úřadem, ale samozřejmě v každé té agendě jsou i nějaké další případy, které mohou být významné z pohledu ochrany životního prostředí. Tak vlastně celkem inspekce by měla od 1.1.2024 škrtnout 33 míst. Nejsou to jenom místa inspektorská. To, jakým způsobem jsme vybírali ty agendy, tak tři místa jsou braná z agendy starých ekologických zátěží, kdy inspekce se vlastně vyjadřuje a není to založeno legislativně, ale je to založeno na základě směrnice Ministerstva životního prostředí a Ministerstva financí, kdy inspekce se vlastně v rámci celého procesu sanace starých ekologických zátěží vlastně vyjadřuje ke všem těm jednotlivým krokům. Tam my tu agendu chceme nadále vykonávat, nicméně budeme s Ministerstvem financí jednat o tom, aby inspekce byla zapojena jenom v těch důležitých krocích, znamená určitě někdy na začátku a potom v rámci nějakého finálního schválení, aby se nemusela vyjadřovat ke každému tomu kroku, jít na všechny kontrolní dny a tak dále, nechci zabíhat do detailů. Dále tady máme 10 míst, které bychom měli ušetřit v rámci toho, že inspekce nebude dále dotčeným orgánem v procesu EASA. To znamená, že by měla být vyřazena z tohoto procesu jako dotčený orgán. Věřím, že tady se v rámci bohaté diskuze ještě dostaneme k těm jednotlivým detailům, co to může znamenat. Nicméně v rámci inspekce jsme to vyhodnotili jako jednu z těch agent, které za stolik nebudou chybět. Dalších 10 míst by mělo být ušetřeno tím, že nebudeme jako inspekce mít kompetenci v případě nepodnikajících fyzických osob dle zákona 114/1992. A posledních 10 míst by mělo být vlastně změnou koncepce kontrolní činnosti v ochraně lesů, kde nedochází k žádné legislativní změně, to znamená všechny kompetence inspekce zůstávají zachovány tak, jak jsou. Nicméně chci přehodnotit kontrolní činnost v ochraně lesů. Tady u té ochrany lesů se asi chvilku zastavím, protože pak se k tomu asi ještě budeme vracet, ale tady v podstatě to, jakým způsobem inspekce funguje v lesích, tak chtěl bych o tom vést nějakou veřejnou diskuzi, to znamená zřídit nějakou pracovní diskuzi a bavit se s nevládními organizacemi, s odborníky a s každým, kdo by do toho chtěl nějakým způsobem promluvit a samozřejmě s Ministerstvem životního prostředí o tom, jak by ta ochrana lesů měla v inspekci probíhat. Protože v současné době celkem často se stává, že v inspekci není úplně jednotný postup na oddělení ochrany přírody a oddělení ochrany lesů. Samozřejmě se to liší inspektorát od inspektorátu, ale ta inspekce musí vědět, co v těch lesích chce dělat. A já rovnou říkám, že v těch lesích chci v podstatě se zaměřit na tu činnost, která je přírodě blízká. To, co by to mělo všechno znamenat, tak o tom si tady určitě budeme povídat, ale měla by k tomu vzniknout nějaká koncepce, kterou právě odborné pruhy posvětí, protože v současné době někdy ty oddělení chodily do kolize. Co vlastně má za následek ještě vnitřní organizační změna inspekce od 1.1.2024, tak to je slučování oddělení na inspektorátech, oddělení ochrany přírody a oddělení ochrany lesa. Jenom se ještě vyjádřím k tomu principu škrtání v rámci inspekce. Já jsem vlastně šéfkům oblastních inspektorátů. Ještě z toho řeknu, že tři místa vlastně byla škrtána na ředitelství, tak v rámci těch jednotlivých inspektorátů jsem nezasahoval do toho, která místa vlastně budou jednotliví ředitelé škrtat. Takže jsem jim nepřikázal, aby škrtli jednoho lesáka, jednoho ochranáře a jednoho člověka, který je třeba na posuzování IP agendy. V podstatě ředitel každého vlastního inspektorátu mohl stanovit, která agenda třeba je oslabená a která nikoli, nějakou agendu posílit. Ještě bych tady rád uvedl, že v rámci těch škrtů rovněž nemusí dojít, jak jsem se asi dočet v jednom tady z článku přítomných dam, že odejde 10 vedoucích oddělení ochrany lesů nebo ochrany přírody. Mohu vám garantovat, že v podstatě kvalitní lidi, o které inspekce stojí, tak se budeme za každou cenu snažit v inspekci zachovat a v případě, že na oblastním inspektorátu je šéf ochrany přírody a šéf ochrany lesů, kterého jeho inspekce
prostě chce zachovat z důvodu kvality oba dva, tak v takovém případě ten člověk bude zcela jistě přeřazen na nějaké odpovídající místo a inspekce zamezí jeho odchodu. O tom taky předpokládám, že budeme dál mluvit. Takže tolik jenom na začátek. Asi se tady rozvine věcná diskuze, ale já si přiznávám, pořád budu snažit vracet do toho rozpočtového rámce. A ještě bych tady poupravil v podstatě vyjádření, že každému ministrovi se podařilo pro inspekci získat peníze. To není tak úplně pravda. Ta inspekce si ty svoje v podstatě velmi špatné platové podmínky sebou táhne přibližně, nevím, 10-15 let, nebo v podstatě dá se říct od jak živa. A princip českého rozpočtování v organizacích, co se týče platů, je takový, že když máte málo a pak se zvedá, teď řeknu 10% do objemu, tak vlastně to málo zase znova dostanete, protože těch 10% dostáváte z malého objemu a dává se to do celkového objemu. My jsme na tom nejvíc zaplakali a z toho ta špatná rozpočtová situace, mimo jiné, když se v roce 2022 v září navyšovalo 10% do tarifů, ale ministerstvo financí dalo jenom 6% do objemu platů. A vzhledem k tomu, že tarify v inspekci tradičně jsou neuvěřitelně vysoké, tvoří asi 82% všech složek platu, tak to bylo tak, že vlastně inspekce se dostala do obřího deficitu, jelikož dostala málo na objem a v rámci tarifů ty platy musela přidat. Takže tam je ten rozpočtový dluh mimo jiné, který se musí dále napravovat. A opravdu se tady odvážím polemizovat o tom, že každý ministr nedokázal uchránit tu agendu a do té inspekce přinést peníze. A pokud vím, tak se v roce 2020, od 1.1.21, tak se v inspekci škrtalo asi 10% všech lidí, když byly ty masivní škrty. Já jsem to zažil na kapitole ministerstva financí. Pane řediteli, máme už, jestli byste mohl nějak skončit, protože pan náměstek. Tak a už skončím, děkuji. Jo, děkuju, to já bych počkal, ale ještě jeden konkrétní případ, který navazuje na to, co jsem říkal na začátku, je to, co říkal teďko teda pan ředitel, s tím, jak nám utíkají ty mozky. Jo. Teďko jsme to řešili, obdobné organizační složky státu, Státní fond životního prostředí a Státní fond dopravní infrastruktury, průměrný plat životní prostředí 50 000, na dopravě 70 000. AOPK versus ZIF, není to úplná paralela, ale taky nám z AOPK utíká spousta lidí na ZIF. Tam ten rozdíl není tak markantní, ale je to taky v řádu třeba 15%, jo, což prostě v Praze poměrně hraje roli. A to je jako to zvyšování platů v sektoru ochrany přírody je prostě naprosto klíčové pro budoucnost jako celého lidstva, jak jsem nastínil na začátku, a já osobně proto udělám maximum. A budu rád, když tady to téma budeme rozvěřovat pořád dál a dál, protože bez toho se nehneme. Jo? Když prostě ten obor nebo ten sektor nebude perspektivní pro chytré lidi, tak a budou tam pouze nadšenci, na kterých se to prostě nedá do nekonečna stavět. To asi všichni z nás ví a všichni si tím zřejmě prošli ve své profesní kariéře. Tak se dál nehneme. No. Tak to je ještě jako k tomu, netýká se to přímo jako redukování agent na inspekci, ale týká se to toho těch platů, které v rámci toho aspoň jedno drobné pozitivum, bez toho, aniž bych to teď jako obhajoval jako celek, protože sám z toho nejsem nadšen, sám bych byl radši, kdyby se prostě inspekce zachovala v původním rozsahu, rozšiřovala se a platy se tam zvedly, to je jako jednoznačné, ale jedno dílčí pozitivum je, že se těm zbývajícím zaměstnancům aspoň zvýší peníze. Takže... A teď se teda moc omlouvám a děkuju vám za možnost aspoň takhle krátce tady s vámi být. Přeju vám plodnou diskuzi a budu se těšit na její výstupy. Děkuju moc. Dostanete, samozřejmě pošleme vám. Já ještě, jestli bych mohla zareagovat, dokud je tady pan náměstek, mě na tom zaujala samozřejmě teda ta čísla a chápu, že nemůžete úplně jednoduše, nebo nemůžete ani možná vůbec ovlivnit rozpor mezi rezortem zemědělství, rezortem financí a rezortem životního prostředí. Ale teď, když jsme slyšeli i třeba
průměrný plat SFŽP v srovnání s průměrným platem inspekce, tak i tohle je obrovský rozdíl. A ministerstvo by mělo teda pracovat aspoň na tom, co může ovlivnit jako uvnitř ve svém rezortu a nějakým způsobem se snažit narovnat ty platy. Víme, že ALPK je na tom snad ještě žalostnější než inspekce. SFŽP je z toho pohledu někde úplně jinde. Efektivita toho, ta organizace je daleko níž než efektivita inspekce i ALPK. A jenom protože je to většina úředníků v Praze a protože jsou potřeba na přerozdělování peněz, tak se tam ty vysoké platy drží. Takže prostě ovlivňovat aspoň to, co můžete ovlivňovat jednoduše v rámci jednoho baráku, by bylo jako hodně potřeba. Děkuju za podnět, tak to úplně tak. Jak funguje státní rozpočet, to možná ještě pan ředitel potom doplní, ale nám ta čísla přišly a třeba se to, že poškrtli 2,5 milionu úplně v posledním kole na platy a je to, jak říkáš, vlastně SFŽP sídlí kompletně v Praze, zatímco jak AOPK, tak ČIŠP má, no. Má ty regionální pobočky a v Praze jsou přece jenom ty náklady na ten život jako vyšší, no, tak asi i z toho to jako vychází, ale nejsem teď asi úplně kompetentní odpovědět, ale co mi říkal pan ředitel Waldman z fondu, tak oni tyhle tu průměrnou mzdu mají už 5 let pod stejnou. Takže to je ještě jako další záležitost. Tak jo, já moc děkuju, omlouvám se, mějte se hezky, nashledanou. Já bych poděkoval panu náměstkovi a pokud byste ještě našel čas pak na závěr diskuze, tak samozřejmě vás rádi přivítáme. Děkuju. A teďko bychom teda přešli k pamětníkům a vzhledem k tomu, že pan doktor Mlčok ještě není připojen. Pravděpodobně stále jedná v Českých Budějovicích, takže bych poprosil pana inženýra architekta Martina Říhu, jestli by nám nepřiblížil ty okolnosti vzniku inspekce a jak to vidí on hlavně teďko prostě vůbec tu situaci. Já všechny zdravím. Připomínám, že jsem už 13 let důchodce, takže nejsem v aktuálním kontaktu s děním na ministerstvu životního prostředí ani na inspekci a na dalších orgánech, ale rád bych tady připomněl začátky a takový ten etický rozměr, který se váže k vzniku České inspekce životního prostředí. Rád bych všem připomněl, že po listopadu 89 byla společenská objednávka na zlepšení péče o životní prostředí jednou z priorit pro potřebné změny vůbec. Ministři Vavroušek na federální a Moldán na české vládní úrovni dobře věděli, že je třeba rychle vytvořit a schválit nejen zákony a předpisy pro ochranu životního prostředí a jeho složek, které prakticky neexistovaly, ale docílit i jejich vymahatelnost. A protože jde o specifickou odbornou oblast, nelze jí svěřit jen fungující obecné správě nebo policii, ale odborně zdatné nové instituci vybavené kompetencemi pro všechny složky životního prostředí, odborně zdatnými morálně i odborně zdatnými pracovníky, odolnými před korupčními a politickými tlaky a také výraznými a účinnými sankcemi. Na ministerstvu životního prostředí se to proto stalo ve vedení jedním z bodů tehdy formulovaného duhového programu ozdravení životního prostředí v České republice pro oblast legislativy a také konkrétním úkolem pro aparát legislativní sekce ministerstva a to již v tom roce 1990, kdy začalo fungovat. Je všeobecně známo, že vytvářet zákony a vyhlášky jako vyjádření veřejného zájmu nestačí, pokud není zároveň zajištěna veřejná správa na příslušné věcné náplni a také účinná kontrola dodržování takto přijatých předpisů nemají-li zůstat jen na deklaratorní úrovni. Česká inspekce životního prostředí se tak začala utvářet ze základu, který kompetenčně pokrýval zpočátku jen ochranu lesa, přičemž zákon byl od začátku míněn tak, že s náběhem účinnosti dalších zákonů pro složky životního prostředí budou i její kompetence postupně rozšiřovány o tyto nové povinnosti a tak se také dělo. O tom může daleko lépe a zasvěceněji mluvit doktor Sláťa Mlčok, který by měl se připojit,
a který byl tenkrát náměstkem ministra a vedoucím legislativní sekce. Do jeho organizační struktury patřil i odbor legislativní a právní, vedený tehdy doktorkou Evou Kružíkovou. Já zůstanu ve svém vystoupení na obecné věcné úrovni, jak chápu úlohu České inspekce životního prostředí a proč jsem přímo alergický na pokusy její účinkování oslabit. To se totiž nemusí dít jen odebráním některých kompetencí, třeba pod záminkou dublování s jinými dozorovými orgány, ačkoliv ty nejsou nadány potřebnou odborností. A také konstrukce výnosu ze sankcí by patrně nesměřovala do péče o životní prostředí, jak to bylo původně myšleno a jak doufám, je tomu dodnes. Oslabit Českou inspekci životního prostředí lze úspěšně i tlakem na snížení počtu a rozmístění inspektorátů, tlakem na snižování počtu zaměstnanců, úmyslným slevováním z úrovně vzdělání a kvalifikačních předpokladů, včetně těch morálních, například pod politickým nátlakem a lobbystickými tlaky hříšníků. Toho všeho bohužel nebyla Česká inspekce životního prostředí za dobu své existence ušetřena. A co je horší, dělo se to občas i z úrovně ministerstva životního prostředí za některých ministrů. Všichni si jistě pamatujeme, jak byli odvoláváni nebo odvolávány vedoucí některých inspektorátů, které se nechtěli těmto tlakům podvolit. Vrcholným číslem docílení bezzubosti a nepřekážení v ekonomickém rozvoji bylo v tomto směru jmenování Erika Gojse, který přišel z Ministerstva průmyslu a obchodu, ředitelem České inspekce životního prostředí, jeho neblahé působení dovnitř inspekce, až po nucené nebo šikanou a otrávením vyvolané odchody kvalitních pracovníků. Důsledkem pak byla nejen ztráta kompetentnosti a účinnosti práce, ale i podlomená důvěra veřejnosti ve státní správu. Toxické je v tomto směru i falšování výsledků laboratorních testů, podivné ztráty vzorků odebrané vody nebo jiných substancí, ignorování svědectví osob o přestupcích, opakované snižování pokut hříšníkům samotným ministerstvem. Obrovské škody ve vnímání ČIŽP způsobilo její účinkování v kauze otravy řeky Bečvy. Já jsem to sledoval jenom ve sdělovacích prostředcích, ale ti, kdo jsou zasvěcení, vědí, o čem mluvím. Taková inspekce, neplnící původně zamýšlenou roli v ochraně životního prostředí, se logicky stává předmětem pochybností o její potřebnosti v dosavadním rozsahu. Náprava však není v oklešťování, ale naopak ve vrácení k původně zamýšlené odbornosti, objektivitě, důslednosti a morální bezúhonnosti pracovníků až po vrcholové vedení. Pak samozřejmě, jak si přejeme nezávislé a důsledné působení policie České republiky na poli obecné kriminality, uplatňování principu padni komu padni, tak si totéž my občané tohoto státu přejem u České inspekce životního prostředí. Nejsem naivní, abych si myslel, že nám vládnou andělé bez poskvrny, a to ani na ministerstvu životního prostředí. Trvám ale na tom, že tu musí sehrávat svou roli průběžná veřejná kontrola občanskou společností, jako ji plnili rybáři a někteří publicisté na Bečvě, jako ji plní nevládní ekologické organizace, včetně Stuže, jako je propaguje pořad Nedej se České televize a někteří další nezávislí publicisté. My všichni bychom měli ČIŽP chránit před zvůlí kohokoliv. Děkuji vám za pozornost. Takže já děkuji architektovi Říhovi. To byly samozřejmě slova jako zkušeného člověka, který to vlastně celou tu dobu prožíval a lezdy ve různých funkcích důležitých. A teď bych poprosil inženýrku Tylovou, která zase z jiných úhlů pohledu to taky prožívala a prožívá i nadále, takže bych poprosil jí 10 minut, jo? Je to s prezentací.
Tak ještě jednou bych chtěla poděkovat, že všichni se tomuto vážnému tématu věnujete. Tady jsme slyšeli, já když jsem říkala všichni ministři, jak jsem myslela všichni dobří ministři. Jo, takže pana Brabce jsem teda vůbec nějak jako do toho nezahrnula, nebo pana Drobila a podobně. Takže hodně, hodně o tom začátku, o tom, čem se ten první, teda ten druhý slide. Jo, ano, já budu radši, když budu mluvit do... Takže na tom prvním snímku máme to, co vlastně už tady řekl kolega, jak byla zřízena Česká inspekce životního prostředí. Já jsem to takhle vypáhla na ten snímek proto, protože tady před tou diskuzí, pan ředitel sice říkal, že tam probíhaly nějaké diskuze, nicméně asi nám předloží teda nějaké analýzy, které k tomu si nechal zpracovat a podál. My jsme po nich pátrali, nedopátrali, takže trošičku reaguji i na to, co třeba veřejně zaznělo. Takže jedna z věcí, která veřejně zazněla, je právě ta redukce kontroly v lesích, a to na základě toho, že ty hospodářské lesy vlastně žádné ekosystémy, nebo takhle to možná se nebylo řekl, to jste neřekl, že žádné netvoří, ale že prostě zaznělo tam, že ty hospodářské lesy nejsou pro tu kontrolu tak důležité. Případně to, když tak doplňte, protože opravdu vycházíme pouze z toho, co kde zaznělo, a jsem ráda také, že o tom teď diskutujeme, a doufám, že těch diskuzí bude víc. Takže ten les byl opravdu důležitý a byl tam prostě daný už na počátku vlastně jako v tom zřízení toho zákona, a věnovala se mu celá jedna část, a tady je přímo inspekce dozírá na ustanovení právních předpisů a rozhodnutí týkajících se funkcí lesů jako složky životního prostředí. Jestli můžu požádat ten druhý. Tak tady ještě řeknu, a už to tady taky zaznělo, jaká inspekce je, jakým je orgánem vrcholovým. Já jsem si té na inspekci už několik let nepracuji, nicméně znám ty jiné orgány obce s rozšířenou působností, takže můžu porovnávat, takže o to je zase ten můj pohled širší, než kdybych jenom pracoval na inspekci. A opravdu inspekce je vrcholovým orgánem, alespoň tak za mě to probíhalo. Já jako chápu, že za pana Gojse prostě dobří inspektoři byli odejti, inspektorky, nebo sami odešli, protože už to nemohli vidět, anebo prostě tam někde jsou. Jako já rozhodně tím nechci říct, že pracovníci inspekce nejsou dobří. To si tedy rozhodně nemyslím, naopak, ale prostě nemohli se projevovat ve své iniciativě. Já ta iniciativa vždycky jde od té hlavy. Protože je důležité, jestli hlava opravdu chce, aby se konalo, šetřilo a napravovalo, tak jako jsme to dělali my, zaváděli nové metody, například i právě třeba svědectví, na základě čehož my jsme třeba uložili kronospánu pokutu na základě svědectví lidí, které odlétali třísky z jejich závodu. Takže takové věci, jako jsme zažili na Bečvě, že rybáři přinesli vzorky, a vlastně pracovník inspekce zřejmě, nebo ten pracovník ORP, nebo pracovnice ORP je vyhodili, že nejsou důvěryhodné, aby se za nás nestali, protože samozřejmě rybář je důvěryhodná osoba, ze kterým by se sepsal zápis, jak odebral, kde odebral, a potom by to bylo možné využít. Minimálně by se aspoň vědělo, co v té vodě je. Takže rozumím tomu, že inspekce opravdu to měla. Je pracovníci to měli těžké. A doufali jsme všichni, že z nás super nové ministra a nového ředitele, že se to lepší a že tedy, jak tady říkal Martin Říha, se nebude umenšovat, ale naopak rozšiřovat a prohlubovat. K tomu, jak inspekce za nás a vidím tady řadu kolegů bývalý fungovala, je to jasné, prostě tam je sjednocování na bod, jako se zvání, od až jako. Po Ostravu prostě jeden výkon, neustálá růst odbornosti, hledání možností, jak prostě ty zločince dostihnou, právní podpora, protože ta je velice důležitá právě v tom okamžiku, když potom jdete třeba k soudu.
pohotovost, samozřejmě na inspekci, v tom oddělení je několik lidí, já to teďka jako trochu konfrontuju s tím, co teprve přijde, možná to úplně nezaznělo od pana ředitele, ale jinak se vyjadřoval ve smyslu tom, že některé ty kompetence by bylo dobré přehodit na ty obce s rozšířenou působností. Samozřejmě opravdu ta pohotovost v jednom pracovníku na hranicích se nedá vidět. Tak, já se můžu požádat dál. Jo, to je ta dvojí kompetence, na kterou se právě při té redukci odkazovalo. Ta dvojí kompetence je vysvětlována, promiňte pane řediteli, ale na trochu takový zavádějící. Tohle z mého pohledu, my máme případy různé škály důležitosti. A opravdu těch inspektorů nemáme 3000, jak bychom potřebovali, a to potom bychom mohli řešit všechny tyto případy, ale je potřeba nějak rozlišit je právě v té kritiky a v tom, které ty případy bude řešit inspekce a které tedy mají řešit obce s rozšířenou působností a ty příslušné orgány, to znamená vodohospodářský úřad, anebo pracovník, který má kompetenci les, v tom se ještě dostanu, těch je ještě daleko. A většinou to právě je v tom zákoně, protože nelze nějakým způsobem určit ten limit, od kdy to bude jeden orgán a od kdy ten druhý. Takže se to řešilo tak, že byla určitá dohoda, že velké případy řešila inspekce, něco řešili společně a samozřejmě velká města, jako je Praha, Brno nebo Ostrava, ty případy si řeší taky, protože ty oddělení velké mají. To, co hovořím, je především o těch menších ORP. Takže to není jako nesmysl, je to v řadě zákonů a chce to jenom vždycky ten zdravý rozum. A poté Bečvě, kdy byl tak obrovský tlak, se vlastně udělalo to, že se v té havarijní novele to mělo vzít inspekci, která teda upřímně řečeno, prostě víme, jak to bylo, prostě na tom jednom oblastním inspektorátu v neděli odpoledne toho pracovníka nevyslali. Prostě ho nevyslali, protože to nepovažovali za důležité. Takže udělali nějakou chybu a na základě toho se v legislativě to má přehodit na ty úřady, které teda tam selhaly minimálně stejně, jako třeba paní kolegyně z Hranic, která tam byla půl roku neznala, takže opravdu se nedalo od ní očekávat, že vyhodnotí situaci úplně správně. Takže na to bychom to měli přehodit. Tady musím říct, že došlo k určitému úspěchu právě na základě velkého tlaku odborníků a mediálního tlaku, protože musím říci, že odborná veřejnost to říká 3 roky při přípravě toho havarijního zákona a zde vámi vedle mě připravovali připomínky, které jsme uplatňovali přes poslance sněmovny a nebylo jim dopřáno sluchu za předchozího vizích ministrů a ministryň a teď jsem ráda, že pan ministr hledí toho již ustoupil. Ale jak říkám, má na tom velký význam ten tlak odborné veřejnosti. Takže co se týče tedy toho převádění na ORP, co se týče vody, ve vodě, ano. Tak to už jsem teďka řekla. Ano. Tak já se taky vážím pracovníků obcí s rozšířenou působností. Ale uvědomme si, že co se týče vody, tak tam je 1 až 5, v řadě těch malých prostě 1 nebo 2, takže zastupitelnost žádná, metodické vedení. Jaké metodické vedení, když pojede na seminář 10x za rok? A kdo tam za místo něj v té chvíli bude? Takže daleko menší sjednocování metodické. Jsou přehlceni povolovací agendou, ty zároveň povolují, jsou hodně blízko samosprávě, která také dělá chyby a která někdy také je předmětem toho šetření. Takže nejsou tak nezávislí. To znamená, že inspekce prostě v těch důležitých kauzách má naprosto nezastupitelnou roli a není to možné převést na tady ty obce s rozšířenou působností. V lese je to ještě daleko horší. Teďka nemám, ale řeknu to na některém z dalších slajdů. To právě znám jako z té komunální sféry, kdy v lese, lesem se zabývá 0,5 až 1 pracovník, teď mi to tady potvrdil i bývalý kolega z Říčan, kde na 200 pracovníků, jeden pracovník v oblasti lesa, tady
možná v Praze tolik lesů není, tak tady je půl člověka. Ten k tomu ještě řeší pozemkový, většinou ochranu pozemkového půdního fondu. Jak on bude vést ty složité kauzy proti lesní České republiky a dalším velkým vlastníkům? Nebo proti lesům nebo město. No, ale ono tak to už vůbec. Ale i vezme si, že vlastně inspekce zjistila kontrolou, že jedním z důvodů právě těch problémů s kalamitou v Jeseníkách bylo i to, že lesy nečinili to, co měli, totiž prostě nekáceli tu kůrovcovou těžbu. A tady se ještě dostanu k tomu, a já jsem chtěla, aby vystoupil tady na skalní vzduchy a potvrdila, možná to udělají kolegyně, že opravdu hospodářské lesy tvoří velkou ekosystémovou službu. Já když jsem byla na inspekci, tak musím říct, že byla velká obměna vedoucích lesa, kde tam nastoupili noví lidé, kteří právě hodně spolupracovali s ochranou přírody a zde přítomné přírodáře, si myslím, že mi to potvrdí, že právě se zaměřovali na ty ekosystémové služby, nekontrolovali, jestli ten smrk roste správně, aby z něj bylo to správný prkno. Ale jestli je tam třeba správný podíl melioračních dřevin a to, že jich tak málo, je vlastně problém ministerstva zemědělství. Ale dokonce jsme spolupracovali s panem profesorem Biskotem na tom, že se měřily ty ekosystémové služby. Nevím, jestli se to od té doby změnilo, ale opravdu v té době ten les, i ten hospodářský, prostě byl posuzován a kontrolován z tohoto pohledu. A uvědomme si, že hospodářských lesů je 74%. A teď vidíme, co nám to udělalo, když byla kůrovcová kalamita. Že prostě nelze říct, že všechny přirozenou obměnou, jak bychom si přáli, přeměníme na dubiny a bučiny. Prostě to není reálné. A místo toho tam bude erozní svah, který bude mít nedostatek. Ano. Tak, teďka ještě se rychle dostanu k těm manažerským věcem, možná to prolistujeme. Jo, to jsem teďka říkala. Tak já mezi tím ještě budu mluvit panu řediteli. Opravdu, já třeba se dotknu toho slučování. To já tady považuji za naprosto problematické, protože jak vy říkáte, že ho někam umístíte jinak, to je prostě na nějaké adekvátní místo. Jaké adekvátní místo? Na oblastním inspektorátu máte toho vedoucího inspektorátu a pak ty vedoucí těch oddělení. A když máte nad sebou dobrého vedoucího oddělení, tak ani jako inspektor se dál nedostane. Ano, jsou tam určitě určité specialisté, seniori a podobně, ale když máte ty vedoucovské schopnosti a chcete jako kariérně postupovat, tak tam prostě to místo není a vy ještě dvě takovéto místa uberete. Protože předtím tam bylo teda to místo toho vedoucího přírody a jeho zástupce a vedoucí lesa a jeho zástupce. Takže čtyři místa, kde ten člověk jako kariérně postoupil a upřímně řečeno mohl mít i ty vaše vyšší prostředky, které samozřejmě všichni chceme. A měl je odůvodněně, protože vedou ty lidi a vedení lidí není úplně jednoduché a víme, že prostě řada lidí chce být specialistou a nechce být vedoucí, protože to prostě není to vděčná. Ano, a tady jsme měli možnost jim připlatit, takže já nerozumím tomu, proč prostě není možný tady sjednotit ten výkon oddělení, říkat, že chceme zvýšit platy a pak vlastně ubírat místa, která oprávněně by ten vyšší plat dostala. A dobře jsme dál. Tak ještě jestli můžu dál. No a tady ty dobří ministři, předtím jsem ještě jmenovala ty, kteří i v době krize našli ty prostředky, tam opravdu za Martina Bursíka došlo k navýšení platů. A prostě ptám se, jestli ministři Bedřich Molnár připravoval, asi já i za Ivana Dejmala schváleno, inspekci zřídili a postupně se rozšiřovala, tak jestli minister Petr Hladík nebude, doufám, že ne, nezruší, ale alespoň opleští. Takže to opravdu by bylo velice špatné. Děkuji za pozornost. Děkuji za praktická slova, ano, dotaz. V chatu je tady jeden dotaz, který stručně řečeno říká, že když se sečtou teda ty platy
těch zrušených míst, tak to se dosáhne ročně 15 milionů. Myslím si, že tam v tom dotazu chybá, že superhrubá bude 20 milionů, ale pořád, jestli opravdu je to celé o hloupých 20 milionů, to je dotaz z internetu. Dobře, ale já myslím, že to potom necháme asi v rámci... Já si můžu rovnou odpovědět, ono 20 milionů není hloupých, jo? Protože pololetní odměny inspekce jsou 10 milionů. To znamená, to jsou roční odměny pro všechny inspektory. 20 milionů, to není hloupý. Dobře, takže k tomu se, když tak dostaneme ještě, vidím tady různé reakce v publiku, k tomu se asi dostaneme potom. A teď bych teda poprosil paní doktorku Jelínkovou PhD, která by nám řekla její pohled s velkými zkušenostmi z inspekce. Nevím, ten zmiňovaný pan kolega Skalík, jestli tu tady ho víte nevidím. Ne, na online ho bych měl. Na online taky. Psal jsem do chatu. Tam je jenom nějaký Jan. Ale psal jsem... On je Jan Skalík. Takže není, čili nemůže doplnit výzvu paní inženýrky Tylový. A teď bych teda poprosil už paní doktorku Jelínkovou. Já se moc omlouvám, ale moje krátkozrakost mi neumožňuje, abych viděla na tu zadní tabulku a zase otáčet se by bylo taky asi nevhodné. Čili budu se držet té své připravené prezentace, v něčem se s Evou Tylovou překrýváme, protože jsme to připravovali nezávisle na sobě, tak to budu moci projet o to rychleji, protože si myslím, a hrozně bych byla ráda, kdyby byl prostor na zapojení, pokud budou mít odvahu, především současných inspektorů inspekce. Protože si myslím, že to, co tady zaznělo z úst pana ředitele, že existují rozpory mezi přístupem ochrany přírody a ochrany lesa na inspekci, že by se teda mělo konfrontovat s těmi, kteří to opravdu vykonávají a podložit, pokud ne tvrdými daty, tak aspoň reprezentativními kauzami, kde k tomu odlišnému postupu došlo. Takže já jsem si dovolila svůj příspěvek historickou narážku jistě všichni poznají, označit jako nikoli 95 tezí, ale jenom 9 tezí proti oslabování role České inspekce životního prostředí. Zaměřila jsem se na ochranu přírody a krajiny a ochranu lesa. Kolegyně ještě i Jana doplní, myslím, víc důvodu a význam vyjádření EIA. Tak, jestli můžu poprosit dál, nebo si to můžu i sama ovládat. Teze první vlastně koresponduje s tím, co tady zaznělo a tu všichni potvrdíme, že právní úprava jakéhokoliv úseku, v našem případě ochrany životního prostředí, bez účinné kontroly plnění povinností připomíná Potěmkinovy vesnice. Je to demoralizující, protože skutečně vidí, že porušovat, obcházet zákon se vyplácí. Když je hůře, že falešný stát zájem o ochranu životního prostředí předstírá. A také to všichni podnikatelské prostředí. Já tady občas to ostřejší slovo použiju, takže výraz o falešném státu, co zájem o ochranu životního prostředí do značné míry předstírá, říkám s plným vědomím. Zaznělo tady už několikrát, to asi v principu nikdo nespochybnuje, že Česká inspekce životního prostředí má mezi těmi kontrolními a prosazovacími orgány na úseku životního prostředí exkluzivní postavení. Byť tedy částečně, to bude na tom dalším snímku, jsme sdílí ty kompetence ke kontrole, sankcionování, zejména s obecními úřady obcí s rozšířenou působností. Proč je tedy exkluzivní postavení České inspekce životního prostředí? No, říká už název, je to inspekce, orgán specializovaný na kontrolu a vyvozování nepříznivých právních následků ze zjištěných nedostatků. Je nezávislá na těch místních vlivech a zájmech, respektive měla by aspoň mít větší šanci nezávislá být. Nebudu se pošatit do příběhu shodou okolností, někdy minulý týden zkušený pracovník orgánů státní správy lesů
na městském úřadě něco jsme probírali a on sám zmiňoval, že kontrolovat vlastní město jako vlastníka lesa je docela problematické. Inspekce má celostátní působnost, čili má, může být to jednotné řízení. Já to teď nemyslím nějak direktně, protože já víc než skvělým manažerským metodám věřím právě tedy těm idejím, aspoň v oblasti životního prostředí, čili to metodické vedení, předávání odborných právních zkušeností. A právě ti Evou Pilovou zmiňovaní zkušení vedoucí odborných oddělení, její zástupci, zejména by měli kontinuitu mezi i generacemi, čímž nevyslím věkové, ale prostě generacemi pracovníků při nějaké obměně zajišťovat. Prosím další snímek. Orgány obcí a krajů nemůžou inspekci tedy nikdy nahradit. Její roli při kontrole plnění povinností v oblasti životního prostředí, jak zaznělo, vykonávají především povolovací činnost, kontrola, projednávání přestupků. Jednak třeba tedy nemají v tom plném rozsahu jako ČIŽP, ale je pro ně činnost okrajová. Nemají to odborné právní know-how, řešení složitých kauz. Všechny statistiky to dokládají, všichni to vědí, kolik na těch pokutách za přestupky městské úřady uloží, ať do ochrany přírody, krajiny, lesa nebo jiné složky nakonec. A ten prvek ovlivňování, jsou to zaměstnanci obcí nebo na úrovni odvolací orgánu krajů, čili vliv samosprávy a případně na ně napojených momentálně vládnoucí místních bosů, je také jasný. A budu to dokumentovat na konkrétní příklady. Takže tímto završujeme a rozbíjíme tvrzení, které opravdu několikrát zaznělo od pana ředitele, možná i od pana ministra, životního prostředí v nějakých rozhovorech o zdvojených kompetencích, míněno tedy ve vztahu orgánů obcí krajů. Čili říkám, že to může být řečeno jen v neznalosti, nebo to může být řečeno lidmi, jimž je oslabování, vymáhání práva životního prostředí o stejné, nebo lidmi, to nemyslí na ty dva jmenované pány, na ty dva funkcionáře, ale obecně, kdo to podporuje, je tady jistě řada subjektů, jejichž cílem je oslabit vymáhání práva životního prostředí, třeba proto, že v minulosti obci dostali hlučnou pokutu, či to, co je bolí, ještě více zákaz nějaké protiprávně realizované komerčně atraktivní činnosti. Všichni jsme uznali význam ČIŽP, tak podkladem pro případné rušení některých kompetencí z důvodu úspor státního rozpočtu měla být velmi seriózní analýza, protože vždycky tím oslabením role inspekce do jisté míry prosazování práv životního prostředí a tedy ten jeho cíl, účel ochrany životního prostředí. Neboli opravdu argument, že inspekce je druhý sankční orgán po orgánech státní správy lesů, to fakt nebyl úplně šťastný výrok. Nikdo jiný tu kontrolní činnost začít vykonávat nebude, ORP to určitě nepřevezmou. Já nerozumím penězům, ale pokud tedy jenom se taková, tak určitě až po té seriózní analýze a jako zcela krajní řešení určitě nejprve snižovat případně nějaké obslužné složky a pak teprve inspektory. Tak, ochrana přírody a krajiny, ochrana lesa. Tady bohužel naprosto potvrdil pan ředitel inspekce, že tedy velmi reálně má být prosazována ztráta působností podle zákona o ochraně přírody a krajiny vůči fyzickým osobám nepodnikajícím. Jaké argumenty zazněly, případně vyvraceny, že jsou zátěž podněty, které z velké části směřují do oblasti sousedských sporů, tedy dokonání fyzických osob nepodnikajících. Opět, promiňte, pane řediteli, chápu, že v rozhovoru pro média třeba člověk není zcela opatrný,
příklad takhle dokumentovat význam činnosti těžbu či fyzického sám nepodnikajícím v ochraně přírody asi měl být, že se řeší odřezání přírody na příze. No a ve vztahu k těm lesům jsme slyšeli, že nějak fungují jako náhradní kontrola hospodaření, že řeší hospodářské lesy, kůrovce a mají se mase Česká inspekce životního prostředí na úseku ochrany lesa zaměřovat na cená lesy území. Takže takováto zdůvodnění v tom mediálním prostoru zazněla. A teď já si dovolím ty své teze, proč to není pravda. Zákon číslo 114 roku 92 Sbírky ochrany přírody a krajiny, tedy zákon, který tady je více než 30 let a ta tradice je také velká hodnota, ne vždycky, ale v tomto případě ano. Znamenalo by to. A dokud budu jenom trochu moci, tak budu proti téhleté změně právní úpravy v zákoně 114 vystupovat, aby Česká inspekce životního prostředí ztratila veškeré kompetence, čili kontrola, ale i ty preventivní nástroje, omezení, zákaz činnosti, přestupky vůči fyzickým osobám nepodnikající. A vyzývám tedy k tomu nevládky, aby si uvědomili, že fakt pak komu ty podněty budou dávat. A navíc si myslím, že by to ani významně tu zátěž inspekce představila řešení podnětů nesnížilo. Asi jsem ve skluzu časovém, Pavle. No, tak už. Musím zrychlit, prosím, zrychlit. Tak, argumenty. Teď jsme u těch argumentů, že i fyzické osoby nepodnikající se dopouštějí velkých neplech na úseku ochrany přírody a krajiny. Leckdy vlastní rozsáhlé pozemky na nich provádějí, samozřejmě zpravidla z komerčních důvodů, závažné zásahy v rozporu se zákonem ochrany přírody a krajiny, typu rozsáhlých terénních úprav, kácení, poškozování dřevin, zavážení, zatrudnění vodního toku, údolní, vězničení louky z biotopy zvláště chránitů. Čili jsou to věcně významné kauzy. Přitom tak šikovně vystupují navenek, že v řadě kauz, tedy v minulosti, je Čiž musela postihovat jen jako ty fyzické osoby nepodnikající. Dál prosím příklad známý, omezím se na iniciály, nevládkám dobře známá, kauza Judr DM, který jako fyzická osoba nepodnikající dostal podle zákona o ochraně přírody a krajiny maximální pokutu, to je jedna věc, že je to dost nízká, zastaralá hranice, to by mělo MŽP zvyšovat, ale to je vedlejší věc našeho příběhu, 100 000 za závažné protiprávní jednání, umístil se na třetím místě v Ropákovi 2020. Takže tak. Argument, že přeci i v některých jiných složkách inspekce má působnost pouze vůči právnickým osobám, podnikajícím fyzickým, tedy zejména té takzvané technické ochrany životního prostředí, odpady, ovzduší, a nedávno relativně obnovili i ve vodě, neobstojí, že je to srovnatelné. V ochraně přírody a krajiny jsou povinnosti adresovány všem osobám. Zatímco zákon o odpadech, o vzduší, typicky pro těch povinností je na ty provozovatele zařízení, zdrojů znečišťování ovzduší, původce odpadu, či ty profesionální subjekty. Neboli není to srovnatelné ochraně přírody a krajiny plus i lesa. Závažné úrovně životního prostředí mohou i za těmi fyzickými osobami nepodnikajícími. Omlouvám se, že to nejde rychleji. Poslední dvě minuty. Ano, otázka. Jestli má inspekce nějaká tvrdá data o tom, jaký to zbavení působnosti vůči fyzickým osobám nepodnikajícím novelou vodního zákona pomohlo, aby řešila významnější případy? No, nevím. Dál, prosím. Tvrzení, že jde o ty tři nějaké ořezané větve, že velká část podnětů v ochraně přírody směřuje do oblasti sousedských sporů. No tak v tom úzkém právním slova smyslu je to nemožné, že sousedské spory řeší civilní soudy, zatímco my jsme v oblasti veřejného práva. A tam je jedno, kdo podnět, z jakého motivu podal, prostě buď je důvodný, nebo důvodný není. Proč si myslím, že by to zrušení působnosti či v ochraně přírody a krajiny
vůči fyzickým osobám nepodnikajícím ani inspekci, pokud by teda nechtěla vysloveně kašlat na své povinnosti, neobřemenilo, to nepoznáte leckdy od stolu. Třeba když dostanete ten podnět, jestli tím odpovědným subjektem bude fyzická osoba nepodnikající, nebo to bude provázáno s činností fyzických osob podnikajících právnických osob. Čili stejně by inspekce musela nějaké úkony, často asi tedy přímo výjezd do terénu konat. Tak a teď, kdyby se řeklo, to jsem totiž někde vyčetla, že zrušením té dozorové činnosti, čiž vůči fyzickým osobám nepodnikajícím, ochraně přírody, aby to nevypadalo tak blbě, že jsme po těch 30 něco letech chudí, takže se vlastně zefektivní činnost inspekce. No když se zrušuje 10 systemizovaných míst na oddělení ochrany přírody, tak to popírá jaksi fyzikální zákony. A pak už jenom ti lesáci. Kdyby zůstal ten počet stejný a zbavila se fyzických osob nepodnikajících, tak ano, by mohla víc dělat právnické podnikající fyzické. Prosím ty, teze týkající se ochrany lesa inspekce, snižování zaznělo spojení s oddělením ochrany přírody, které navenek může vypadat nevinně. Eva Tylová objasnila, že to personalisticky není vhodné. Dál prosím, zaznělo o té Vytylové, že máme 74% lesů hospodářských, tak co jsou to ta cená lesní území. Výroky, které také jsem zaslechla, jako jestli vlastně to není dobře, že nám úroveň sežral ty smrkové monokultury, tak to teda bych jaksi hodně z toho věcného úhlu pohledu kritizovala. Čili jestliže Čiž dál prosím ukládala lesům ČR dalším velkým vlastníkům pokuty, že tedy vlastně zhoršili tu kůrovcovou kalamitu a obstálo to před soudy, tak za to nemá být trestána, třeba to je jeden z motivů útoku na působnost Čiž v ochraně lesa. Tady naopak krásný výrok z nedávného osudu soudu, že se tím inspekce pořádně zabývala důsledně poctivě tou nereakcí LČR. To jsme už probrali, tvrzení o zdvojení kompetencí, takže už prosím rychle projít krásný příklad, co se děje a jak ta nezávislost inspekce je potřeba. Úplně právně neskutečně zajímavý na městských lesích, ilegální sjezdovka městským úřadem zkolaudována jako lesní cesta, žaloba nejvyššího státního zástupce zrušeno pro nicotnost trestního známení Čiž. A poslední moje teze devátá, to všechno už můžeme projet, na to nemáme čas. Moje drzá devátá teze, jsem si samozřejmě vědomá, v jaké společnosti žiju, takže k tomu všemu, co je z mého úhlu pohledu nepřijatelné a negativní, pro ochranu životního prostředí prosazeno bude, protože to navrhuje sám ředitel, čiž pan ministr životního prostředí, místo, aby dosud většinový náhled na význam ochrany životního prostředí a Čiž měnili. To je to, jak tady zaznělo z úst Jany a dalších, proč je inspekce životního prostředí tak podfinancovaná proti orgánu. Omlouvám se, myslela jsem, že budu rychlejší. Zapřela, povídala a plochá nešpatně. Výborná přednášení. To jo, ale máme málo času, takže aby se taky dostalo na paní inženýrku Moravcovou. Takže teďko bych poprosil paní inženýrku Moravcovou, jak to vidí ona. Já si budu teďko stručnější a možná to trošku nabourám teď tu diskuzi, protože já vlastně bych potřebovala, my jsme si řekli, nebo pan ředitel řekl, z kolika míst se počítá, že inspekce okolik míst bude mít míň, ale pořádně jsme si neřekli, jaké jsou teda výsledné formy toho ořezávání kompetencí. A možná každý pracujeme s trošku jinýma informacema,
Nevím, jak uvnitř inspekce se přesně ví, jaké návrhy jsou teď na stole, v jaké fázi jsou projednání s ministerstvem, prostě co s kterými kompetencemi ve skutečnosti by se mělo stát. Protože jsem pochopila, že tam v některých případech došlo k nějakému vývoji na základě jednak tlaku odborníků určitě, na základě vnitřních diskuzí v inspekci. Tak by bylo možná dobrý, jestli bychom si to jako vyložili na stůl, jak je to teď aktuálně, ty záměry. A pak bych ráda řekla něco k těm technickým složkám, protože v přírodě a plesu nemám samozřejmě. Děkuji, tak to nám trošku odlehlo, protože máme tím pádem možnost na začátek diskuze mezi panelisty, což bude velmi zajímavé a doufám, že vás nebudeme muset oddělovat od sebe. Takže já bych poprosil, protože tady byly dotazy na pana ředitele, jestli by teda začal s tou odpovědí a potom byste samozřejmě mohli ještě vzájemně, vy můžete zase klást dotazy jim, aby to nebylo jenom jednostranné. A potom bude samozřejmě možnost i vás ostatních jako se vyjádřit, jo? Ale rádi bychom teda tohle nějakým způsobem dokončili. Tak dobře, já si teda dovolím jenom velice krátce reagovat nějakým věcím, které myslím, že si zaslouží uvést na správnou míru. To je zaprvé novela havarijního zákona. Já jsem nikdy, já jsem v podstatě přišel, když už téměř ten věcný návrh, vlastně ta paragrafní znění bylo hotové, a nikdy jsem nepočítal s tím, že by inspekce jakýmkoliv způsobem omezila svoji činnost v případě havárii. Jenom chci říct, že ten dovětek tam nebyl z důvodu, že na to tlačila odborná veřejnost, ale bylo to na základě diskuze mě a pana náměstka Lehejčka, kdy jsme si řekli, že je potřeba celou tu situaci odblokovat. A vzhledem k tomu, že to současné znění v podstatě zachovává z hlediska role inspekce v těch věcech současný stav, protože já chci, aby ty velké případy, to znamená úhyn ryb na tocích a případě, když se o to zažádá nějaká z těch složek, a v případě samozřejmě nějakých větších havárií, který pak si můžeme říct, co to třeba například může být, tak takový přivítat ta inspekce musí být vždy. Vlastně inspekce z očích veřejnosti v podstatě, i když dle toho zákona, už tehdejšího znění, v podstatě tu kompetenci nemusela nutně mít, tak byla braná jako jediný kompetentní orgán, který tam selhal a v podstatě na všechny ostatní složky zapomněl. Na povodní, který nevzalo ani jeden vzorek, na obecní úřady, který potom nějakým způsobem se z toho vyvlíkli. Takže jenom chci říct, že ta inspekce tam bude vždy, dokud já budu ředitelem, bez ohledu na to, jak ten zákon bude znít. A myslím si, že už jsme i prokázali teďkon v případě úhynu ryb na Odře, což jste asi vnímali v médiích, a v případě třeba Trkvanky a havárie ve Žďánicích požár, že tam inspekce zafungovala a zafungovala tam nad rámec svých zákonných povinností. Takže to chci uvést, ty havárie na pravou míru, pak ty lesy a takhle, tak úplně jenom krátce, určitě. Krátce, já jsem nikdy neřekl, že inspekce nebude působit v hospodářských lesích. No, jenom chce se přiklonit k přírodě blízkým lesům a bude to podrobeno nějaký další odborný diskuzi, takže tohle je nepřesná informace, která je tady desinterpretována. Jinak já vám teda asi dám slovo, ať na sebe můžeme reagovat. Já na to budu reagovat. Co se týče té vody, tak vy jste v tom nevině. Opravdu. Aspoň vědní věci. Aspoň vědní věci. My to víme, že jsme dělali připomínky a nechci tady jmenovat strany, ale prostě jsme dělali připomínky pro jednu poslankyni Danu Palsarovou, která už po té Bečvě vznášela připomínky, možná tady Dana je někde. Jo, Dana je tady, takže nám to může potvrdit, Dano, že vlastně tady to dámské trio a samozřejmě řada dalších lidí, Láďa a další nám dělali support, jsme tam dávali požadavek, dokonce jsme chtěli, aby inspekce toho řešila. I tam měla být inspekce opravdu jako přizvávaný orgán, to znamená druhořadý. A takhle se to neslo za rozdoby Brabce, bohužel i za minulé paní ministryně Hubáčkové, až vlastně do letoška, do léta. Je pravda, že to nebyla jenom Dana Balcarová a Klára Kocmanová, které vznášely tyto připomínky.
za naše kluby, že to byly i ORP, které zase doložitelně i vystupovaly veřejně, i prostě ve stanoviscích krajů a těch obcí, nebo svazu obcí a měst, prostě to nechtěli, protože samozřejmě věděli, že v těch hranicích mají toho jednoho člověka. Takže to, tam, inspekce tam nebyla přímo napsaná, byla tam jako, že jí může ORP nebo hasiči, že jí hasičský sbor, že jí může vyzvat. Já jsem ráda, že protože kolem toho byla velká diskuze, ještě potom i další a další mediální, za to také děkuji panu redaktorovi Martinu Markovi, se nedej se mu podhalit tvoji takže bych se podhalila, takže prostě řada, prostě ta politika v současnosti funguje. Já jsem ráda, že pan minister vyhodnotil, že opravdu ta inspekce se tam vrátit má. A je pravda, že ten pozměňovací návrh, a já jsem na začátku za to i panu náměstkovi Lahejčkovi děkovala, tak to děkuji i vám, když jste to vytvářeli spolu. Ten pozměňovací návrh je, který tam teďka je, oproti tomu původnímu, že ty vážné případy si inspekce může převzít. A jsem ráda, že slyším, že si je přebírat bude. Tak děkuji. Tak, hlásí se tam ještě paní inženýrka. Já si neodpustím ještě jednu reakci. Ono je velmi jako jednoduchý říct, že se inspekce může závažné případy převzít, ale jde o to, v jakém stavu si je potom bude přebírat. Když nebude, a ono se to vlastně týká i těch případů v ochraně přírody, jak o tom mluvila Jitka, když se bude posuzovat, jestli to dělala fyzická nebo právnická osoba, nebude to posuzovat inspekce. Já si moc dobře pamatuju ty případy, kde první šetření prováděl ORP nebo nějaký úřad nebo prostě někdo a prostě k inspekci se to dostalo v takovém stavu, že už kvalitní došetření nešlo udělat. A u těch havárií je tohle hrozně citlivý, jakmile inspekce nebude na začátku toho případu, nebude nějakým způsobem dozorovat vůbec průběh toho podání těch prvotních šetření příčin, tak se nemusí těm správným informacím nebo potřebným informacím vůbec dostat. Ale taky samozřejmě chápu, že ještě dopředu rozlišit, která závažně bude závažná nebo je závažná a není. Ale na tohle je potřeba pomyslet, protože to, že inspekci někdo zavolá den po havárii, tak může být opravdu jako pozdě a ona převezme případ v neřešitelný stav. Já jenom, jestli teda můžu reakci krátkou. Díky za tuhle připomínku. Ano, samozřejmě v případě havárie je v podstatě naprosto klíčový ta okamžitá reakce, která ale v případě inspekce může být problematická, protože v některých třeba, teď řeknu ústecký inspektorát, tak má pod sebou dva kraje. Podívejme se znova na tu Bečvu, když už tam pořád se vracíme, tak Brno vlastně má pod sebou i Zlínský kraj a v podstatě ten dojezd toho inspektora, než on se aktivuje na té pohotovosti, než vyjede, může být 2 až 3 hodiny i více, jede třeba i 150 km. Kdo je tam první? První tam jsou vždycky hasiči, kteří provedou ty likvidační a záchranné práce. Likvidační práce, jak jsme se s hasiči dohodli, je i se sbíráním vzorků. A to je naprosto klíčová záležitost. A to ORP, to tam v tu danou dobu musí být už taky. To znamená, že vždycky to inspekce, pokud to bude dále, přebere v nějakém stavu, už kdy ty první prvotní práce byly udělané, lze to řešit nějak na telefonu a tak dále. Ale to přebírání, ta inspekce tam nikdy nebude první. Proto ani nebyl dobrý nápad v podstatě svěřovat všechny ty havárie. Nebudu tady potom říkat další problémy personalistické, jaké jsou vůbec tou náročností držet havarijní službu pro toho inspektora, jak jsou omezující, jak nikdo ty služby sám pochopitelně nechce držet, protože v neděli musí odejít od talíře s jídlem a jít za nějaký výjezd, za který dostane v konečném důsledku 1000 korun na přesčasech, jet na druhou stranu kraje. Takže tohle je věc, kterou já zároveň zase, abych zlepšil nějaký fungování havarijní služby, potřebuju zdroje, potřebuju peníze. To se v podstatě tady v tom točíme kruhu. Ještě abych teda dokončil tu odpověď na vaši otázku, jaký jsou fázy ty jednotlivé změny, tak bavil jsem se tady o těch starých ekologických zátěžích, to asi nikoho moc netrápí, takže to je jenom na nějaký domluvě s ministerstvem financí. Potom jsme tady hovořili. Tomu jenom drobnost, já budu mluvit na hlas. Ke starým ekologickým zátěžím chápu naprosto, my na Ústeckém inspektorátu jsme s tím měli opravdu jako bohaté zkušenosti, svýho času to bylo velký a velmi ožehavý téma. Nicméně, jestli to dopadne tak, že inspekce bude třeba v nějaké fázi udávání rozhodnutí po
o sanaci a potom v nějaký závěrečný fáze té kontroly, tak je tam úplně k ničem. Tak může odejít jako kdor, protože když se nebude účastnit kontrolních dnů, když nebude pečlivě sledovat v terénu, co se na té sanaci děje, tak nebude vědět vůbec nic. Je tam jako na okras. Já ještě si myslím, že tohle je jako vysoce specializovaná agenda. Vůbec nevím, jestli na inspekci ještě máme lidi, kteří umějí dobře dělat, protože ty nestorové starých ekologických zátěží dávno důchodu. Prostě to, tohle je zrovna, jo, ubyde nějaká práce, nějaké obcházení, nějakých jednání, ale pak je ten plán účinnosti úplně jako k ničemu. Jo, ale to není, jo. Je to vlastně inspekce bude sloužit jako mnohdy, nebo mnohdy může se stát, že může inspekce sloužit jako legalizace nějakých postupů, který, kdyby opravdu viděla do toho procesu konkrétních případů, by nedopustila. Rozumím, jo, ale u těch starých ekologických zátěžích za prvý je tam i ministerstvo životního prostředí, za druhý já se tam nechci zbavovat té klíčové činnosti, ty staré ekologické zátěže pro nás jsou důležitý, ale chceme se odstřihnout od těch věcí, které prostě nutně dělat nemusíme, a my skutečně v té směrnici jsme byli u každého kroku a třeba u nějakých opakovaných kroků, kdy se zruší teď, já nevím, udělá se maličká změna projektové dokumentace a my v tom procesu musíme být znova od začátku. Takže spíš uvažujeme o nějaké formě kvalifikovaného souhlasu. Pokud se nějaký lhůtě nevyjádříme, tak se bere za to, že souhlasíme. Jo? Takže v těch starých ekologických zátěžích tam taky, tam nemá být nějaký rapidní omezení, ale je to věc, která nás jako velice zatěžuje, v zákoně není uvedená. Byli nám na to škrtnutí zaměstnanci asi 12 před x lety, takže je to složitý a samozřejmě ano, už tady nejsou ty matadoři, ale já je zpátky nevykouzlím. Situace na trhu práce je, vám říkám, posledních 5 let naprosto tragická a já ty lidi prostě odnikat nevykouzlím a taky to pak dopadne, když vy mi řeknete, tady paní doktorka Jirinková, nechci chytat za slovíčko, když řeknete, doufám, že se budou škrtat hlavně servisní složka, ale on ty lidi někdo musí přijmout, někdo jim musí dát mzdu, někdo musí vysoutěžit nějakou základní veřejnou zakázku a ten back office, ty lidi nedělají z lásky a nadšení, oni můžou ten back office dělat úplně kdekoliv, nejenom na inspekci, takže tam je to složitý. No určitě, ale číslo, které mám samozřejmě od svých bývalých kolegů z inspekce, jak bych to mohla vidět, že tím nechci popírat význam sekretářek, že má inspekce 55 sekretářek. Zkrátka nemůžete se divit tomu, že když propouštíte takové množství inspektorů z ochrany přírody lesa především, takže tito lidé říkají, no a je teda analýza, že opravdu už nelze brát z těch obslužných služek. Jo, jestli teda bereme ty asistentky na regionech, tak tam jsem dal, tam jich v podstatě hodně, ano, s tím chci do budoucna něco dělat, oni si je ty, takhle, je to jako velice citlivá, složitá věc, ale tam jsem dal nějaký maximální limit, to znamená, šahá se v rámci tady toho škrtu i tady těch asistentek a předpokládám, že jakmile budeme nasazovat nový systém pro inspektory, který bude komunikovat se spisovkou, tak se do nich šáhne mnohem více a bude možné potom, doufám, že ne škrtat inspekci, ale bude možné přivést tam, nebo respektive dát tam více inspektorů, protože my té činnosti máme neuvěřitelné množství a už teďkon v podstatě se musíme rozhodovat, co dělat a co nedělat. A ty věci nám v návaznosti na právní předpisy, nám ty kompetence neustále přibývají. A já vám řeknu, jak to funguje v praxi. Ministerstvo životního prostředí nám napíše teď třeba do novely zákona o ochraně ovzduší inspekce 11 lidí v rámci RIA, přijde ministerstvo financí a červenou fikcou to škrtne. A následně se zákon schválí a my ty věci stejně musíme dělat. Takže já v tomhle opravdu jsem realista a jediné, co můžeme dělat, tak proti tomu neustále protestovat, ale ty kompetence nám neustále přibývají a já se takovýhle směrem musím dívat dopředu. Já teda jenom, jestli mám dokončit tu odpověď na tu první otázku, tak v rámci toho procesu, jak jsme dotčeným orgánem, tak tam je to ve fázi teďkon vlastně pozměňovacího návrhu kliniovým stavbám. Velice hezký ctění pravidel legislativního procesu, to jsem měla na závěr té své prezentace. Jasně, jo, já nejsem legislativec, to není moje starost. Vy jste to po ministerstvu životního prostředí chtěli, aby tenhle v rámci toho mega přílepku k liniovému zákonu navrhli zrušení vyjádření ČIŽP-A. Já nejsem legislativec, to vůbec, tohle na mě prosím neházejte, to znamená ta forma
to si prostě určí ministerstvo, jakým způsobem tam prosadí a schvalovací proces poslanecká sněmovna. To je politická záležitost. Takže po tohle se distancuju. Takže vám můžu ten stav, ale nebudu vám ho obhajovat ani vyvracet. Jo? Pardon. Takže ano, je to teď v pozměňováku k těm liniovým stavbám. Co se týče té 114, tak tam je ještě nejistý, co se s tím vlastně dá, co se s tím vlastně dál bude dít. Vlastně jedna z variant je, že by to šlo v rámci té novely na druhovku, která by měla být někdy v polovině příštího roku, anebo případně by to také mohlo jít nějakým jiným způsobem, ale tam nemám informace. Takže je to ve fázi, že teda minister souhlasí s touhle s tou změnou, ano. Nějakým způsobem interně v rezortu schválená. Ano. Ale můžu mezi panelisty jenom s poznámkou. Pane řediteli, Lukáš se mě ptal při vašem nástupu na zásady krizového řízení, protože nástupem ředitele Gojse se vlastně přerušila tato kontinuita. To krizové řízení a pohotovost vlastně patří dohromady a takový základní zásady byly uloženy za ředitele Slance někdy v roce 2006 a pak byly dále rozvízeny tím, že inspekce podepsala s hasičema, s generálním ředitelem Štěpánem, podepsala dohodu o spolupráci. Ano. Čili právě na té Bečvě se projevilo, jak škodí, když se ta kontinuita najednou přeruší, protože ředitel Gojs se rozhodně tomuhle nebyl příznivcem. Jinak pokud někdo nechce sloužit pohotovost, tak já bych chtěl jenom připomenout, že na začátku, když jsme ji zřizovali, tak jsem navrhoval, aby to sloužili teda lidi z oddělení. A ředitel Slanec to odmítl a přidal asi 500 do základu vedoucím, takže v minulosti to sloužili jedině vedoucí oddělení a sloužili všechny složky, všechny úpady. Takže možná, já vím, že Lukáš už u vás není, ale možná bych to chtěl navázat tuhle tu spolupráci, protože ono to nebylo jenom na ředitelství, na hasiči dokonce chodili k nám přednášet. To je pořád. Jo, dokonce na té louce, která je před inspekcí, před ředitelství, tam chtěli nám předvést nějaké cvičení. Zvali nás na svá výroční zasedání, předváděli nám svoji techniku, co jsme jim záviděli, že jo. A pak se promítla ta spolupráce i do oblastí. Vzpomínám si, že v Hradci a v Brně, že navázali spolupráci i písemně, přestože to nebyla nějaká priorita, aby to zase byrokratický rozměry. A vzpomínám si na jeden zásah v Havlíčkově Brodě, kde došlo k havárii na dálnici, včetně toho, že se vylil se benzín a něco ještě dalšího a my jsme tam toho byli. Samozřejmě, že ta spolupráce byla nasměrovaná k tomu, protože jsme neměli stanovený dojezdový časy, ani jsme nemohli, tak ta spolupráce byla i nad sběrem vzorků. Takže znova říkám, státní správa by měla držet určitou kontinuitu. A zagojí se, priority byly úplně někde jinde a prostě najednou se u těch věcí nevědělo nebo se neprosazovalo na začátku. Jo, můžu dobu. Tady, jestli se ještě podíváte, tam je taky něco z chatu. Jo, já bych jenom krátce zareagoval. Jo, přesně jak říkáte, díky za tuhle vsuvku. Já jsem na Lukáše hodně spolíhal a v podstatě jsme navazovali tu spolupráci s hasičema spolu, která teď vlastně pokračuje. To znamená, plánujeme řadu věcí s hasiči.
včetně nějakých cvičení, školy k nám chodí, zřízení typových listů pro havárie na vodách. Ono je to taky trošku, nebo takhle, je občas, respektive ty časové možnosti jsou složité, nejenom na naší straně, ale i na straně hasičů, ale tu spolupráci určitě chceme. A zároveň třeba s povodími, který jsem si dal za cíl teď během dalšího měsíce a půl všechny obět, protože ta spolupráce, ono je úplně jedno, co máte napsané v zákoně, ale když potom ty lidi, kteří budou na místě spolu, nebudou vidět, jak spolu mají komunikovat, tak tam na tom místě nic nevyřešíte. A je úplně jedno, že máte perfektně napsanou metodiku, perfektně napsaný zákon, ty lidi prostě musí vědět. Takže tohle je jeden z mých cílů. A díky za tohle a Lukášovi teda, no, velice mě to zasáhlo, ten odchod, musím říct, ale bohužel se nedalo nic dělat. Prosím vás, to znamená, teď jsme přešli teda už k všeobecné diskuzi. První se hlásil pan kolega Hanopsek na tom čeču. Jana. A Jana... A dotaz jsem vám furt nezodpověděl. Pěkný, já doufám, že na ní taky dojde, ale tady se už hlásili další dva například a třetí, čtvrté je... To bude složité, takže zatím je to prostě takto nejdý. On, jo? A potom teda... Taky Petra. Podle pořadí, takto jste se hlásili, potom teda ta se hlásila a tak a ta pak bude tohle, jo? Je to technická, to je očko. Teď mám technickou, jestli by pan ředitel nemohl dokončit to, co říká, jakým jsou stádiu, protože přijde důležitý. Myslím, že to chtěl doříct. Jo, to chtěli slyšet. Já bych si tady to nám vyklo. Tak a takže a co se týče ochrany lesů, tak tam bychom vlastně chtěli nějakou novou strategii kontrol, protože když nám přijdou podněty, tak vzhledem k tomu, že nám zůstávají do legislativy všechny kompetence stejný, tak ten podnět budeme šetřit tak jako tak. Tak v té kontrolní činnosti vlastně plán kontroly připravujeme v průběhu listopadu až prosince, takže do té doby bychom měli vytvořenou nějakou koncepci, kterou nám posvětí Ministerstvo životního prostředí, co v těch lesech vlastně chceme dělat. A chceme tam přizvat i odbornou veřejnost. A pokud se i někteří z vás, nejdříve to samozřejmě chci diskutovat vevnitř v úřadu, a pokud se někteří z vás přidají k této diskuzi, tak budu rád na to zřizovat nějakou pracovní skupinu, aby jsme si řekli, co inspekce v těch lesích má dělat, protože řada i odborných organizací nejsou úplně spokojeny s tím, jakým způsobem ty inspekce v lesích vystupuje a každý bude mít možnost se vyjádřit k tomu, jak si myslí, že by to mělo fungovat v praxi. Tak odpověděl jsem všechno. Tak teďko byl teda pan Hanousek. Krásný den z Hradce Králové. Doufám, že se slyšíme. Slyšíme se dobře? Jo. Super. Dnešním tématem hlavním je diskuze o obnovení důvěryhodnosti ČIŽP. Já jsem jako v těch příspěvcích slyšel hodně věcí o té ekonomice, o těch zaměstnancích, ale ne úplně o té analýze toho, v čem je ta ČIŽP jakoby nedůvěryhodná v současné době. Jo. A já jsem velmi rád, že STUŽ pořádá tento seminář a myslím si, doufám teda, že smyslem všech účastníků je to hledat, jak ČIŽP jak obnovit tu důvěryhodnost ČIŽP a aby byla skutečně tím dozorovým orgánem, který má důvěryhodnost. Slyšeli jsme tady dost příspěvků o tom, že z ČIŽP bohužel odešlo řada odborníků v poslední době, což o tom mluvil i pan ředitel, že základní je to, aby jsme měli ty odborníky a je hrozná škoda, že řada lidí velmi kvalitních v té poslední době odešla. To je jako, myslím si, dost nenahraditelná ztráta nebo nahraditelná velmi obtížně. Já bych se vyjádřil k pár bodům, které zde zazněly. Já si myslím, že ČIŽP by měla být velmi čitelná pro veřejnost. Vy jste tady hodně mluvili o té dvojí kompetenci a to si myslím, že je dost zavádějící pro obyčejného člověka. Já když se podívám na to, když dojde k nějakému problému, tak lidé, dojde tady k znečištění toku, tak lidé volají na Českou inspekci životního prostředí a pak často začne ping-pong, že ČIŽP řekne, my nepřijedeme, že je znečištěný tok, protože to asi není od podnikatele,
a my tam nepřijedeme. Tak ten člověk volá na ORP, tam se nikomu nedovolá a ve výsledku tam nikdo nepřijede. A to je prostě strašně špatně tohleto. Tam musí to být čitelný pro obyčejného člověka. A když zavolá na ČIŠP, i kdyby nebyla jakoby tím orgánem, který to řeší, tak se má o to postarat, aby se to vyřešila, ta záležitost. Nesmí tomu člověku říct, že tam nepřijede. To je špatný závěr. Mně se velmi líbila ta připomínka Evy Tylový, kdy říkala, my jsme chtěli Českou inspekci životního prostředí, aby hledala možnosti, jak dostihnout ty bídáky. A to si myslím, že je strašně důležitý. Je to jednoduchá věc, ale je to strašně důležitý. Já mám jako takovou obavu, že ČIŠPka se posunula k tomu, že hledá často důvody, proč některé věci neřešit. My jsme tady řešili nějaké konkrétní problémy v lokalitě na Plachtě, velmi známý. Když byla stížnost na inspektory, tak absolutně to nechápu, ale paní ředitelka Tylová přijela jakoby na tu lokalitu. Nechápu to úplně, protože kdyby měla jezdit na všechny lokality, tak se z toho musela zbláznit. Ale jako, když tady šla stížnost na nějakou záležitost z Hradce, na ředitelství, tak ačkoliv to podpořila Jihočeská univerzita, Univerzita Hradec Králové, tak ČIŠPka to shodila, ty argumenty. A věc zůstala nevyřešená a jediná věc, která byla, je, se postavila k té záležitosti jakoby pomstychtivě, protože ten, kdo podával ten podnět, tak na něho poslala jakoby inspekce, mu začala dělat tam, jakoby začala šetřit jeho organizaci ČSOP. Tohle je úplně jako šílený. Jo. A myslím si, že jednou z velkých problémů je to, že Česká inspekce životního prostředí přišla o důvěryhodnost mezi odbornými společnostmi. Nemáme teďka čas rozebírat konkrétní případy, ale třeba když se vezmeme entomologii, Česká společnost entomologická, tak ona upozorňuje na to, že třeba student udělal rozhovor někde o tom, že sbírá motýly a pak ho navštívila Česká inspekce životního prostředí, že sebral někde chráněný druh a dostane pokutu a pak Česká inspekce životního prostředí přehlíží jakoby likvidace tisíců jedinců způsobených lesemi České republiky a tak dále. Já nedokážu rozlišit ten konkrétní příklad, ale problém je, že ty odborné společnosti ve velké míře na toto takhle nahlížejí. Já v Hradci Králové znám řadu dalších konkrétních problémů. Česká společnost ornitologická si stěžuje, že při zateplení byly poškozeny nějaké druhy, které byly popsané v knížkách, v nálezové databázi a inspekce odpoví, že tam ty druhy nejsou dostatečně popsány. Průzkum na Plachtě byl udělaný Jihočeskou univerzitou Hradec Králové. Prozkoumaný to bylo na metry, dostala to inspekce zadarmo a místo, aby inspektor zasáhnul v tu dobu, kdy docházelo k poškozování, tak řekl, že si vyžádal písemný stanovisko od AOPK, který bude mít za týden a přitom nechal zlikvidovat lokalitu. A já dokážu mluvit za Hradecko, ale ta pověst inspekce mezi Českou společností ornitologickou, entomologickou, Univerzitou Hradec Králové, Českým svazem ochránců přírody a tak dále, tak je naprosto katastrofální. A tohle je potřeba napravit. Je potřeba se zabývat tím, jako skutečně, jak říkala Eva Tylová, hledat možnosti, jak postihnout ty viníky a brát tyhle ty partnery z odborných společností jako důvěryhodný svědky toho konání těch činností. A ne, že se hledá, že to tak není, anebo že se kvůli tomu nezasáhne. Takže to je asi můj takový příspěvek, ale hrozně bych si přál, aby Česká inspekce životního prostředí skutečně získala jakoby to dobrý jméno a respekt, protože bez ní ta ochrana přírody není možná. Děkuji. Takže děkujeme za příspěvek, ten byl velmi podnětný. Pan ředitel asi odpoví hned. Jo, děkuju. Já bych se tady podepsal pod každý slovo pana Hanouska, naprosto s tím souhlasím. Je důležité říct, že ta důvěra se nevrátí za den, za měsíc, mým prvním rozhovorem někam, nebo mojí první poradou se šéfy oblastních inspektorátů. Je to prostě neuvěřitelně dlouhý běh. Máme 400 inspektorů,
Ta organizace, jak mi jistě tady dáte vy všichni zapravdu, je velice rigidní. To znamená, že ty postupy a vůbec ten řekl bych, pro klientský přístup, ne ten uzavřený, který se tam z mého pohledu posledních 8 let budoval, tak bude dát práci nějakým způsobem tohle směřování otočit. A teďkon ještě navíc bych nechtěl paušalizovat. Jo? Je řada inspektorů, kteří svoji práci dělají naprosto důvěryhodně a skvěle. Jsou v tom nějaké excesy, které mě mrzí, ale vemte si, kolik inspekce dělá kontrol za rok, tisíce, kolik vydává rozhodnutí. To znamená, že dostat se tady k těm jednotlivým příkladům je velice složité. Ty entomology, to jsem v podstatě řešil okamžitě osobně, to je nešťastná, politováníhodná událost, která trošku i souvisí se současným legislativním nastavením, se kterým už se pracuje. Nicméně snažím se všechny tyhle ty určité nelogičnosti a věci okamžitě adresovat. Samozřejmě se nerozkrájím na 30 kousků, ale snažím se. Ale tohle je věc, která si prostě vyžádá čas. A pokud vám řeknu, že za rok vrátím inspekci její dobré jméno, tak vám budu lhát. Jo. A to dobré jméno, poslední dovětek, vlastně má v podstatě dvě roviny. První je veřejnost, když se podíváte, že kdekoliv na síti teď už X se objeví inspekce, tak druhý, třetí post je vyřešte si sakra Bečvu. To je ta špatná pověst, která pošlapala excelentní práci inspekce předtím v mnoha jiných případech. A druhá mezi tou odbornou veřejností, já nebudu říkat, která z nich mě mrzí víc, ale vzhledem k tomu, že v té odborné veřejnosti jsem se velmi dlouho pohyboval v rámci AOPK, tak tam mě mrzí taky velice, proto se snažím i tyhle ty hlasy vyslyšet. A můžu vám říct a i vás částečně vyzývám, můj e-mail si všichni můžete dohledat, nebo vám ho řeknu, a jsem otevřen jakýmkoliv diskuzím, kdokoliv se mnou chtěl sejít, mluvit se mnou, nejsem uzavřený, jsem otevřený, ovšem se bavím, snažím se vyjíždět na všechna odborná setkání inspekce, abych se pobavil se zaměstnanci a šel mezi ně, protože pro mě ta zpětná vazba přímo z toho úřadu je nejcennější, ale zároveň i z té odborné veřejnosti, takže v tomhle ohledu se vynasnažím být jiný, než to bylo poslední dobou, a to je v tom naslouchání a v té otevřenosti, kdy samozřejmě všechny ty argumenty vyslechnout nemůžu a nebo nemůžu na ně reagovat, ale minimálně se vynasnažím, jak nejvíc to půjde. Jo? Takže děkuju Martinu Hanuskovi, že to takhle. Díky, pak jste se hlásil vy. Nebo strašně moc, takže já si vezmu jenom dvě věci. Mám dneska tu výhodu, že když mi někdo řekne, že něco dělá špatně inspekce, říkám, že toho například v který době nejsem. Dvě oblasti. Havarijní služba. Bohužel, já pamatuju to, když jsme neměli vůbec žádnou techniku, kdy nebyla jen ta inspekce, jiná inspekce. Byli jsme na místě relativně brzy, protože byla spolupráce s povodím. My jsme tam neměli havarijní technik, povodím přijel, naložil inspektora, což byli dva, tři lidi v té době a šetřil se na místě. Spolupráce s hasičema z mého pohledu byla fantastická, pominu to, na straně inspekce v Dublině, byla ještě byla posnáře, že ač jsem z východu, tak mě určitě některý hasiči již mě volali v noci, protože u nás to prostě tam to zemskou fungovalo. Je tam další věc, když tam přijeli hasiči, třeba tam jejich laboratoř. Když si vezmu, kolik se mělo brát vzorku na Bečvě, to ten inspektor v tom autovosmém autě nemá, mezi náma málo, který s tím zacházet. Hlavně, že tam máme dobrý soupravy a štám něco, který by se musí mít školy, musí mít praxi. S těma hasičema to byla ideální. Tady ta tečka. A teďka zapomeneme na to, co mám za sebou. Těch více jak 30 let inspekčních orgánů. Jako občan musím jednoznačně konstatovat, že pokud je napadaná pokus o vyslobování postavení inspekce na úrovni šetření 14. občanů. Vidím to dneska. Mám to štěstí, že jsem ještě v organizaci Český svaz ochránců přírody, nemáme tam to, co říkal kolega. Obrací se na násilí. Já jdu na ty úřady, já se obracím na ty obce. To je lepší zůstat doma. Co se týče podnětu, jediný, kdo funguje dneska ještě pořád, ať má jmenuje inspekce. Není tam ta lokální provázanost, to je první věc. Jo? Dneska doopravdy je to na úrovni základních obcí, které dostali pravomoci rozhodovat o zelenině, na něco všechno. Naprosto hrubá chyba.
Já když jsem potřeboval pokácet strom, protože sousedovi odnášel komín a zvedal, tak jsem na tom měl povolení. Já jsem tam jasně vymezený, to, co je doporučení. Vegetační klid. Na druhou straně, na druhé straně, pověřená obec povolí zásah, který je plánovaný dlouhodobě, velkýho rozsahu. Museli vědět, že na to můžou přijít v té době. Ne, mají to tam bez data. Prostě ne, bez inspekce tyhle věci prostě fungovat nebude, protože se tam nikdo s náma nebaví. Když se bavím o tom, že tam přijde já jako účel. Když jsem tam včera jako inspektor, tam ta byla jako ředitel, tak jenom na videu vidíte. Dneska se s náma nebaví. Všechno. Můžu maličko technickou... Jo, prosím, ještě zbyt dvě a potom... Já už mluvit nechci, ale já mám pocit, že tady to je hlavně stokrát opakovaná nepravda se nestává pravdou. Je potřeba vůči argumentu ho vyvrátit, takže já bych ráda slyšela, jestli inspekce má například data o tom, jaký to relativně nedávné zbavení působnosti podle vodního zákona vůči fyzickým osobám nepodnikajícím pomohlo soustředit se na významné kauzy. Já bych ráda slyšela, co se konkrétně mění tím, že mezi ochranou přírody a lesa inspekce byly leckdy nějaké rozpory a že tedy poté, co už jsme rozhodli o naprosto bezprecedentních zásazích do těchto dvou složek, inspekce, tak ustavíme nějakou odbornou komisi. Tohle bych opravdu ráda slyšela. A ještě poslední větička, jestliže pan kolega připojený na dálku řekl, že inspekce mnohem, ano, nemá třeba dobrou pověst, tak stále, a komunikuji s nevládkami Chile, stále myslím platí, že i ten nejradikálnější třeba občan nevládkař angažovaný v životním prostředí, který je nespokojen s nedůsledností inspekce. Jakmile přijde oslabit inspekci a nechat to na těch orgánech, OR, městech, obcích, tak řekne, no to nemá vůbec smysl se na ně obracet těmi pověstmi. Přesně, absolutně. Tak, to už jsem řekla. Takže vy máte něco taky? Já jsem chtěla jenom taky zareagovat na ochranu přírody a teda odebrání kompetence kontrolovat nebo sankcionovat fyzické osoby. Ještě bych chtěla zopakovat jednou to, co tady říkala Jitka, že na úseku ochrany přírody i fyzické osoby konají závažné přestupky, velké kauzy jsou s fyzickýma osobama. A bylo by hodně špatně tohle z toho opouštět. Musím potvrdit, že si myslím, že nikdo jiný to než inspekce dělat nebude. Často jsou to věci, kdy třeba inspekce zakazuje činnost, která je naopak jinýma orgánama ochrany přírody povolená a najde se tam prostě nějaký nesoulad prostě s právním předpisem a jde to zakázat, tak se i taková činnost zakazuje a ten orgán sám si ten nesoulad vědoučí. Chtěla jsem tam říct, že když už by se mělo šahat do 114, inspekce je celorepublikový orgán, ústřední orgán státní správy, ne ústřední, ale prostě celorepublikovou působností, má nějaký z logiky věci, z historických souvislostí, má nějaký postavení územně, funkčně nad těma ORPčkama, nad těma krajskými úřadama, i když trošku mimo v té hierarchii. Proč nejde nechat teda ta změna 114 neudělat tím stylem, že inspekce uvidí, co se děje, a v případě, že zjistí, že to je nevýznamný případ, že to je řešení sousedských sporů, tak předá ORP nebo jiným orgánům řešení. Protože jinak ani při tom prvotním šetření, tak jak se říkala, se neví, jestli to dělala fyzická osoba. A mnohdy se nám povedlo vlastně prokázat, že to není fyzická osoba, ale že to je v rámci podnikatelské činnosti a ta pokuta se dávala vysoká, dávala se podnikateli, zakazovalo se podnikateli a je to potom už úplně jiným režimu. Ale když tam nepřijedeme, tak nebudeme přeci vědět, jestli to teda dělala fyzická nebo právnická. Přetíženost těch úřadů ostatních, já jim nechci křivdit, že bych říkala jenom neochota to šetřit, ale prostě jejich přetíženost jinou činností a jejich spoléhání na to, že ta inspekce ty věci udělá, je prostě reálná věc. Takže já to chápu, neřešit věci, které nejsou důležité, ale proč tu změnu zákona teda neudělat tak, že inspekce uvidí, zhodnotí a ona rozhodne,
kdo to bude dělat. A zrovna tak třeba při šetření závažných havárních nehodách přeci to není o tom, že by tam inspekce fyzicky měla dojet první. Ona vždycky byla na tom telefonu a vždycky se řešilo po tom telefonu v době, kdy pomalu neexistovaly mobilní telefony, tak na Ústeckém regionu, protože jsme byli součástí Mezinárodní komise ochrany Labe, no, tak existoval velmi vypracovaný systém, jak postupovat a každý dispečer na povodí, všichni věděli, kam mají komu zavolat, v kterou chvíli, kdo koho přizve, kdo koho naloží do toho auta a v jaký skupině lidí se bude rozhodovat, kde se budou odebírat vzorky, kdo pořád se tady patlá dohromady zneškodňování následků havárií. O tom inspekci de facto nic není. To může dělat určitě vodní povodí, určitě vodoprávní úřady a samozřejmě hasiči. Inspekce by měla primárně zajistit to, aby někdo z přítomných, ideálně hasiči nebo podnik podobný, odebral vzorky případního zdroje znečištění, ne vzorky té vody, co teče v té řece, to taky, to je jasný, ale i ty zdroje toho znečištění. A prostě nemotat tyhle dvě věci dohromady a být v té sehrané skupině u toho. A pak může být zase inspekce přeci ten orgán, který řekne, no dobrý, tady jako víme a dořeší to ORTčko. No, tak... Já ještě bych doplnil. Já právě mám pocit, že v tom pozměňováku tam máte, my jsme se nad tím zabývali, proč je tam šetření i zneškodnění, že tam máte boboje. Ale já jsem chtěla ještě přidat právě tu jednu metodu, o tom Martin Harousek mluvil. Prostě inspekce je prvoinstanční celá. Takže vy opravdu se můžete zapojit, protože vlastně ta osobní statečnost, to si to jde vždycky od té hlavy. Když je vedení statečný, jo, já když jsem přišla, tak jsme opravdu zavedli některé metody, jako třeba právě to svědectví a opravdu Kronospan, velká firma, uznala a prostě pokutu zaplatila na základě svědeckých výpovědí zaměstnanců druhého závodu, že odletěli z českým nezabezpečené zpátky. Takže opravdu je to o tom a převracet to od zhora, protože vy, když to začnete převracet od zhora, tak se vám ty lidi, kteří teď se báli, třeba inspektoři, kteří se báli být aktivní, tak se začnou jako uvidějí, ano, takhle to já chci dělat. A přihlásí se vám a budou s váma to dělat. Takže to je ta výhoda, ty první instance, kdy u složitější případy, a já jsem zase teda byla jako technik, ale vlastně jsem díky Jitce jsem se dostala do těch přírodářských věcí, kdy vlastně jsme třeba zastavovali kácení alejí, prostě vyhrávali dotace, takže všechny aleje v parku se kácely, aby prostě byly, aby se využily peníze. Takže Jiráskovy sady v Ostravě jsme zastavili. Prostě já jsem se do těch důležitých akcí přidala a vlastně tam byl nejenom ten inspektor, aby nebyl sám voják v poli, ale jeho vedoucí inspektorátu, vedoucí na ředitelství, tady ukazují na bývalé kolegy a všichni jsme to řešili dohromady a tím prostě ten inspektor dostal tu odvahu mít opravdu do toho odvážně. Takže konečně se dostává na kolegy Dolínskou. Dobrý podvečer, Petra Kondická, Zlatý druh. Já bych se vrátila k tomu, který už teď leží v poslanecké sněmovně a týká se kompetencí procesu EIA a SEIA. Myslím, že to je jednak takový atmosférický papírek, jak to bude pokračovat dál. Jednak je to na fázi, že dva měsíce bude rozhodnutí, jestli tam zůstane nebo ne. Považuji to teda za nejdůležitější věc, ale je to prostě ta aktuální příčka. Pokud je iniciátorem těch změn nedostatek financí, tak dělat systémovou změnu zákona, to sami bude rozhodně víc jak let. Kvůli tomu, že máme třeba dva vybené roky, přijde to nám jako opravdu velmi nebezpečné. Týká se to vlastně všech těch zbytek, že i kdybyste prostě měl propustit kulturu, abyste měl peníze na tu kurvu, tak šáhat kvůli tomu do zákona. Teda přijde jako hodně velký risk. Naprosto. A na té EIA, to hezky ukážu. Máte v plánu práce, že letos odbavíte 700 EIA. Ten zákon vám říká, že máte tu možnost, nikoli povinnost. Nám by se nemusíte dívat do každý den. Takže pokud byste si řekl dobře, omezíte lidi, já budu se dívat do 700 EIA. Vyberu si 4 nejdůležitější.
tak můžete ušetřit a zároveň nemusíte mít ten zákon. My jsme dotčeným orgánem, my se vyjadřujeme ke všemu. Nemusíte vyjadřit. Vy se můžete dělat. A teď ale pozor, proč si myslím, že byste tady u toho ty změny měl mít na pozor, protože ten zákon vám nařizuje, že pokud se na vás obrátí investor, který tu EU potřebuje, tak vy mu musíte podat předběžné informace a musíte ho vlastně pomoct nasměrovat, jak to má připravit. A to i v těch navazujících řízení. Když o tu možnost komentovat EU přijdete, tak přijdete, on přijde o tu možnost se vás dotazovat, protože vy mu to v tom případě už nemůžete posvědět. Ptali jste se velkých investorů, jestli od toho ztrátu servisu jako stojí, je to, jsme v nějakým režimu prevence. Je to jako rozumný škrtit tu prevenci, když pak na konci můžou být ne z nedbalosti, ne z úmyslu, ale prostě z nedostatku informací nějaký velký škody. A k tomu ty legislativní prasečinu, nemůžu použít jiný slovo, vy za ně neodpovídáte, ale kdyby vám to jen trochu vadilo, tak přijdete do sněmovny a řeknete členům hospodářského výboru, pánové a dámy, kde jste vzali kompetenci mluvit do zákonu životního prostředí. A to máme tady jiný výbor. Vy máte liniový zákon, no to se toho vůbec netýká. A jestli to chcete měnit, tak jednak já jsem proti. A jednak to měňte způsobem, který dává smysl. Mimochodem, já jenom doplním, kdysi na inspekci jsme měli velký projekt s Holanděnama a oni právě zdůrazňovali tu důležitost té preventivní činnosti inspekce, ještě nás to se snažili učit, ale dopadlo to potom těma dalšíma ředitelama tak, že se to zapomnělo a tak, jo. Takže to je ten problém, no. Ano. Prosím. Já jsem doufala, že se tak EJ dostaneme a Petro, děkuju za to, co jsi říkala a ono, ještě bych to chtěla doplnit. Jak ta praxe fungovala třeba ještě za našeho působení, nevím, jestli takhle funguje doteď, ale k EJ se opravdu nemusíme vyjádřit vždycky. Nemusíme se k ní vyjádřit všichni, ježišmarja, zase mluvím. Jo, zapomněla jsem. A je to vlastně o tom, kdo na tom inspektorátu, aby někdo, kdo to umí, pořádně rozdělil poště. To není. Aby se na to EU zavěskla. A řekl si, tyjo, tohle se bude týkat přírodářů, je tam nějaký les a je tam... A třeba za nás to fungovalo tak, že poštu rozdělovali ředitele oblastního inspektorátu a zrovna ty rozhodovali, ne sekretářka, a rozhodovali o tom, kdo konkrétně bude to řešit. Dokonce se to rozhodovalo, až v některých případech bylo prostě jasný, že když to je, já nevím, průmyslová chemie, kterým konkrétnímu inspektorovi na ochraně ovzduší to půjde, který to bude mít odpadář. A prostě to je o tom, jenom aby se udělal funkční mechanismus na to, čemu se věnovat. A aby inspekce se dál věnovala věcem, který za to opravdu stojí, protože napříč republikou, já můžu říkat prostě případy za Ústí, ale jsou to podle mě desítky případů, kdy se tím, že inspekce připomínkovala kvalitně EU, byla u zrodu toho záměru, tak se buď dosáhlo toho, že byly třeba významné změny v technologii nakonec nařízení a nedošlo k tomu závažnému poškozování životního prostředí. Nebo k tomu, že se záměr vůbec nerealizoval samozřejmě. Ale to byl boj proti prostě krajskému úřadu, který šel na ruku investorům proti vlastně neúplný znalosti těch provozů ze strany třeba ORPček, protože zase inspekce dělá velmi podrobný technický kontroly těch zařízení podobného charakteru. A ona moc dobře ví, když bude chovovat tenhle typ spalovacího zdroje, co to bude znamenat, na co si dát pozor. Ale ten úředník se to neví a krajský úředník je prostě víc úředník, než by byl v provozu někde. Takže ta je na úseku ochrany přírody je jařina strašně cena. Na úseku ochrany ovzduší myslím, že je velmi cena. Skoro bych mohla říct, že na úseku odpadů to můžeme hodit z okna, ale prostě je to o tom, aby někdo kompetentně rozhodl, kdo se v té EU vyjádří, ale pro boha určitě se té kompetence nezbavovat jako takovou.
protože je to riskantní a je to zbytečný, protože ji nemusíte prostě dělat. Reakce? Tak, já nevím, na co dřív reagovat, ale teda asi teda zůstaneme TA. V podstatě to vyplynulo z nějakých interních diskuzí v rámci inspekce, že tohle je pro nás jako neuvěřitelně zatěžující činnost. Ano, bylo v minulosti pár případů, kde jsme byli schopni nějakým způsobem přispět, ale domluvili jsme se, že budeme schopni v tom zůstat nějakým způsobem i s příspěvkem Ministerstva životního prostředí, tak, že pokud bude nějaký důležitý případ, tak na ten krajský úřad stejně budeme nějaké naše vyjádření psát. Ono už teď je pro něj nezávazný. To znamená, že on se tím říct. Inspekce nepoznají, že ten důležitý případ nastal. To je ten problém. Tam to probíhá jako administračně na kraji. Ministerstvo o tom v tu chvíli ještě vůbec neví, že jo. A může se teda stát, že na to upozorní inspekci odborná organizace z vlastních zdrojů, to víme, ze spolupráce s agenturou, to víme. Tak. Prostě bez té inspekce se nestane, ale pozor, tady máme problém a musíme ho v rámci EIA. No ale inspekce to může sledovat v nějakém tom registru EIA, prostě ty řízení jsou veřejné, takže může to sledovat o svý vlastní iniciativě. Ale ono, když se tady tím způsobem budeme bavit, tak dojdeme k tomu, že každá činnost inspekce nějakým způsobem důležitá, protože prostě inspekce ty činnost dělá dobře. A tohle chci, aby tady a v rámci poslanecké sněmovny a všude zaznělo, že inspekce ty věci dělá nejlíp. Ale pozor, opravdu poslední půl roku určitě sledujete zprávy a vidíte, jaká je rozpočtová situace v České republice. Já se omlouvám, že se k tomu furt vracím. A ano, je to nesystémové, ale když si potom necháme úplně všechno, tak stejně nám nikdo potom žádný lidi nepřidá, nikdo nám žádný peníze nepřidá. A já nakonec nebudu mít, koho bych tam poslal. A ty vaši odborníci a ta kvalifikace a všechny tyhle věci, nebude nikdo, kdo by to dělal. Nebude, už teď není. Takže ano, já se chovám větším rozsahem. Kdybych nebyl ředitelem organizace, tak takhle vstanu, budu se tamhle posadit a všem vám taky zatleskám. Ale bohužel já mám tu situaci o dost složitější a musím volit něco. A tyhle ty tři témata prostě hold byly nějakým způsobem zvládnutelný a zároveň to jsou kompetence, které, jak už tady několikrát zaznělo, je zavádějící říkat jim zdvojené, ale jsou to kompetence, které v současné době mají i jiné orgány státní správy. To znamená, že když já ta místa škrtnu, tak se nestane to, že ta nová organizace, která by tu kompetenci musela nově dělat, protože v současné době to žádná jiná než inspekce nedělá, třeba cross compliance, takže by po nás chtěli místa nebo rozpočtové zdroje. To je asi vše. Mám velkou výzvu. Já se jmenuji Bíža, pracoval jsem na České inspekci životního prostředí, ředitelství poslední, byl to můj poslední pracovní úvazek, který pan slanec odeslal do důchodu v roce 2012. Chtěl bych jenom říct, že nemůžu souhlasit s tím, co jste řekl na začátku, že žádný minister nepřidá, jako nechce přidávat peníze inspekci. Velmi dobře si vzpomínám, když přišla paní Ženka Tylová, tak jedna z prvních věcí během 14 dní řekla, přeci není možný, aby na inspekci vysokoškoláci měli třídu 9. Dělala 11. Všichni byli 11. Ať nastoupili nebo nastoupili. A další věci, ale to já budu mít jenom takovýhle spíš reakci. Přejmenovala vedoucí oddělení, udělala ředitelství, reakci odbory a my jsme byli ředitelé, stejně jako na inspektora, stejně jako ministerstvo, abychom byli braní jako rovnocenní. Takže to, ale říkám prosím, prosím vás, já teď mám takovou možnost sledovat akci v průmyslu nebo ve službách, ve firmách pracuju, jako tenista pro ČIA, Českou odboru akreditační myslím. Můžu vám říct, že inspekce u těchto firm, které plní české normy, plní evropské směrnice a všechno, pracují pro životní prostředí, aby nebyly dopady na životní prostředí. A velmi si váží inspekce. Když tam přijde ta inspekce, tam opravdu chodí pravidelně, sleduje, jaký jsou změny, čili viděl jsem i pokuty, které prostě dávají, ty podniky jsou dost nešťastní, ale splnějí ty požadavky. Takže to je taková další poznámka. Bečva, prosím vás, strašná ptákovina. To jeden člověk, který prostě druhý den byl bohužel z inspekce, řekl, že to nebyla DEZA. To řekl starosta Valašského Meziříčí jako první. On to pak
pan kolega Paloš. No. Pan kolega Paloš, jde naprosto bez znalosti. A pan ministr. Kdyby tohle neřekl, a já nebudu jí jmenovat do vlastní tezu. Jo. Kdyby tohle to nebylo, tak Bečva proběhla jako, já nechci říct pohodu, 40 tun ryb není pohoda. To není pohoda. No, jasně. Jo? Ale řešilo by se to tak. To, že povodí, ano, vzal vzor a ten náměstek povodí řekne, mě ale nezajímá, my to nevíme, co je v tom bývalým působním areálu, tam, co vypouští, no to je šílený. Proč si o tomhle nepíše? Proč jenom za to může inspekce? A myslím, že brněnský inspektorát tam odvedl velký kus práce. Ještě paní inženýrce Tyhodí, ta usilovala o jednu věc, aby každý kraj měl inspektorát. O to usilovala Karlovy Vary, Zlín a tak dále. Bohužel se to nepovedlo. Jo, to, ale za to ona nemůže. Potom, prosím vás, důvěra, to se vlastně říká, důvěra mezi obchodními společnostmi, čili mezi těmi průmyslovými a službami, který něco vyrábějí a nejsou to nadace, tak ta inspekce má teda velkou důvěru, jak si to dobře postavit. A potom, prosím vás, dejte pozor na ty staré dáty. Protože doba, kdy staré zátěže byly financovány z výnosů privatizace, no. A když je to ročně, protože já jsem pracoval na národním majetku, a když ročně jsme měli 4, 5, 8 miliard na staré zátěže, je pryč. Přitom dneska staré zátěže se řeší tak, že prostě někdo něco staví, kde bylo příkopný, prostě z té zóny, ten bývalý průmyslový, a řeší si ten svůj škvérec nebo údajník, kde budou stavět. Čili tady má inspekce velkou roli. To si vás nepouštějte to, ať inspekce dává to rozhodnutí, ať to kontroluje. Jako souhlasím trochu s váma, že jsou kolikrát takový, já zase použiju termín ptákoviny, kdyby ta inspekce o tom, jo, ale u těch důležitých věcí musí být a nepouštějte to. Čili to je jenom takové moje poznámky, nepřispěl jsem tím, že asi můžu nemusel. Ale... Že si můžu připojit jenom informaci, že my jako Stuž jsme se velmi zajímali o ty staré zátěže ještě z dob sovětských vojsk. Hmm. A když jsme to viděli, tak prostě tam je to, tam byla úloha inspekce samozřejmě veliká. Že jo? I na tom začátku, když třeba se jednalo s těma Sovětama ještě, tak tam vlastně za Českou republiku v oblasti životního prostředí byl tehdy Vůčka jako šéf vlastní inspekce, že jo, a potom teprve byl náměstkem. Jo, a to byla tehdy vodohospodářská inspekce, podobně ze Slovenska a tyhle dva jako tam jako měli tu hlavní roli při tom, jo. A zrovna tak jako teďko, ale se na to nějak tak jako zapomnělo, právě jak ty říkáte, taky ty peníze nejsou a to všechno. A teď jde ale o to, že to by se mělo všechno dál sledovat. My jsme dávali i podnět nějaký, tehdy nevím, kdo už byl ministr, bylo to před několika lety, jo, takže nejspíš Brabec, ale no, víme, jak to tehdy bylo. Ještě povolíš poslední slovo. Vy nechtějte jenom peníze na lidi. Vy musíte chtít peníze na opatření, když je havárie. Tak. Já jsem měl jako vedoucí udělení prvním od zavedla taky kolegu Kulová, že jsem měl 200 tisíc na rok. 100 tisíc jsem rozdělil mezi inspektoráty a 100 tisíc jsem si nechal, ne do kapsy, ale vždy nějaký případ, aby bylo možno odbrat. Kdyby se na Bečvě byly peníze a nemuselo být výběrový řízení několika měsíční, zavolala teď já tu firmu, budu jmenovat, je Konta, jo, která sídlí tamhle kousek za Prahou, tak tam byla za 3 hodiny a prostě všechno organizovala. Všechno organizovala. No, vzorky, ryby a tak dále. Jo. Na to potřebujete si mít vyhradit ty lidi. Jo. Na to potřebujete prostředky. Já ho zvolal ministrovi, hele, bude to stát 20 milionů, dej mě. A nedělej výběru řízení. A ještě tady se hlásil pan kolega z ministerstva. Zemědělství, takže? No, ale spíš tady vystupuji jako 15-letý úředník ochrany lesa ministerstva státního prostředí. A jenom připomenu, už za buď paní ředitelky nebo slance došlo tehdy ke sloučení v podstatě složek živé přírody, no vlastně inspektoráty z nich sekční vedoucí nebo zachránci.
A pět jich bylo ochranářů, pět jich bylo čtyřby lesáci. A během roku dvou nebyly žádné rozpor s těma složkama. A to je budoucí. To je první bod. A fungovalo. Ale tam byla zaprvé prevence, zaprvé edukace, a teprve potom byly výkony, pokud ty byly tzv. Dotyrační proti oprvé šmejství. To tak bylo, bohužel, ne vždycky se to potom podařilo. A pak ty personální změny, které došlo v posledních letech, deseti letech, by to potom systém vrátil. Druhá věc. Odbor ochrany lesa už byl zrušený v minulém období a byl vlastně degradován na úrovni oddělení. Na úrovni ředitelství, pan ředitel možná ví, možná neví. Na úrovni inspektora už se to podařilo jako zajistit. Ale určitě došlo i nějaké rupci pracovníků už v první fázi. Takže mám obavu, že vaše reforma, nebo spíš vaše vlastně reorganizace určitě dobře myšlená a může být pouze poučení pro ten úplné obvězení, které slyšet. A zase, když teda mám obavu, tak vám musím říct, že si peníze, jednoduše v rámci rezortu. Požádejte si o ty desítky milionů, které budou na řízení národního parku. Tam už těch žádostí je. Počkejte, na úrovni žádostí je křivokác a na provozní náklady. A máte, co potřebujete, budete trošku navíc. Vy to neuděláte, bude se bojí tam vždycky, že jo? A kdybyste to udělali, uvidíte, jaká bude odezva. Protože jestli park bude za rok nebo za 10 roku, za 20 roku, to je jedno. Ta příroda existuje, funguje a pomaličku se zlepšuje. Kdyby vznikl dokonce lesní závod specializovaný pro ochranu přírody, tam by se mohlo ušetřit daleko víc peněz státního, kdyby to platí ze svých zisků a ten efekt by mohl být během 10 let lepší, než vznikne administrativní park, který bude vlastně hodně peněz. A to přírodu nakonec bohužel. Díky stávajícímu změnění zákona, který neumožňuje péči vlastně v podstatě, když se nechce, tak vlastně ji může ještě zhoršit. Tady máte zdroj několik desítek milionů, prosím, požádejte, uvidíte dopady. Já jenom fakt dát se musím zareagovat na tohleto. Ano, ano, super nápad zažádat na ministerstvo. Já neustále žádám na ministerstvu o peníze a ministerstvo se snaží tady ten požadavek přenášet na ministerstvo financí. Na ministerstvo financí prostě furt berte, v jakým jsme roce, jo? V jaký situaci se nachází Česká republika. Prosím, berte to do kontextu. Prostě bez toho se to nedá. A já tady pak nemůžu fabulovat nad státním rozpočtem. A co se týče rozdělování peněz v rezortu, jako takovým v kapitole 318, tak to, jako, to tady musíme mít někoho z ministerstva, kdo řekne, no že sobě uřízne a dá mě. Ale to já opravdu přesně tak, to se bojím tady. Znovu říkám to, co řekla paní Kolínská, dělat zásadní změny v zákoně, když tedy jde o řešení momentálně ekonomické špatné situace nebo rozpočtové, to přeci jde. Paní doktorko, už není kde brát, ta inspekce už nemá kde brát. To znamená tu činnost, my už nevíme kam dřív a za chvilku v podstatě veškerá naše kontrolní činnost zmizí, protože neustále budeme řešit podněty. Ale tady není kde brát. Jak červená nit, že by se měla bývalá inspekce přijít s jiným návrhem, ono by to šlo podle mě už ve stávající právní úpravě, ale s nějakými problémy, tak s návrhem, že skutečně si může podle významnosti, ať už vyjádření EIA nebo řešení podnětu vzít. O tom se vůbec neuvažovalo zřejmě. To jsme v Šemberově skupině psali jako materiál pro poradu vedení už na přelomu 2007-2008. Čili místo toho se navrhují zásadní prostě na mnoho let dopředu zdecimování působností čišť v ochraně přírody a organizačně v ochraně lesa. To je prostě závažný krok špatným směrem. Paní doktorko, o tom se samozřejmě uvažovalo, ale vytvářelo by to prostor neuvěřitelným spekulacím. Proč si inspekce vybrala tenhle případ? Proč to jiný je? Kdo vlastně o tom rozhoduje? Se ve nějaký správní bůh, který má říct, tohle to už si ta inspekce vezme, tohle to ne. Bavíme se o správním řízení a tady musí být jednoznačnost kompetencí. Tohle je neuvěřitelná nejednoznačnost, kdo tu věc bude dělat. Takže to se nakonec té avarijní novely vlastně teda špatně. Ano, a hlavně, ale to není správní řízení. Ale hlavně to v těch haváriích takhle fungovalo. Prostě, tam vlastně 20% dělala inspekce sama přibližně asi, 20% dohromady s ORP a 60% dělali ORP a taky je to ukládání, je to šetření a správní řízení pokuty. A ještě jenom řeknu šetření podnětu. Když nám přijde podnět, o kterém nevíme, jestli ho spáchala fyzická nebo právnická osoba, tak my na to místo samozřejmě musíme
dorazit a tu věc šetřit, dokud nevyloučíme, že to nebyla právnická osoba nebo právnická, teda pardon, že to nebyla fyzická osoba nepodnikající. Pokud byla, tak ten okamžik vlastně výsledky celé té kontroly předáváme nějakému ORPčku. Já tady v tom nevidím. No a tam je jeden problém. Člověk, který... No a na inspekci jako co? No. Takže se tady hlásí tam vzadu a... No, nás není taky nekonečno a je to složitý. Ale vždycky to šlo. Tak to... Dobře, to šlo. Teď máme jednu z největších krizí v republice. To jsme měli tam vzadu, takže umožněme i možnost. My jsme se tady příliš nedozvěděli o tom v rámci teda a podělení úplně lesa. Jaká se pláne budoucnost? A zaznělo tady dokonce takový půst, už expozice proběhla nějaká diskuze se zaměstnanci na úrovni lesa, a nebo že proběhne nějaká diskuze našem oddělení. Za prvé, tam bylo vlastně, že něčemu takovému už došlo. A za druhé, bych byla ráda, kdyby se zaměstnanci tady lesa dozvěděli, kdy k takové diskuzi případně dojde. Vím, že já jako šlo třeba pár let pouze inspektor, tak to, ale tady inspektory, kteří jsou tady několik let, mají určitě se dodat k tomu, jak by se teoreticky smohla případně přizpůsobit. Ať už ta ochrana lesa, jak samostatná, tak přiřazená k ochraně přírody a věc, nebo na co by se mohla zaměřit. Nevím o tom opravdu, že by k něčemu došlo k nějaké diskuzi. Tak, v podstatě, ta prvotní diskuze, ta byla vedena na úrovni ředitelů odboru a ředitelů vlastních inspektorátů. Tam jsme se vlastně bavili tady o těch věcech. Co se týče další té diskuze, o které jsem mluvil, tak já za prvý teď jdu na odborný výjezd orgánu ochrany, nebo oddělení ochrany přírody a vy budete mít, myslím, lesáci někdy v listopadu, takže tam se taky vypravím. A tam předpokládám, že nějakou takovouhle diskuzi povedeme. Jinak já tu diskuzi samozřejmě, vzhledem k tomu, že je 400 inspektorů, tak nemůžu vést úplně na referentské úrovni, ale zrovna tady tu část, to setkání těch lesáků, tak vidím jako úplně nejlepší prostředí přesně k takovéhle diskuzi. Jinak to samozřejmě budu muset vést na nějaké manažerské úrovni, to znamená tady s panem ředitelem Klapušem, ale jestli tady už musel odjet, a v rámci jednotlivých inspektorátů, ředitele inspektorátů, případně pokud budou chtít si někoho vzít sebou, tak si vezmou vedoucí oddělení ochrany lesů, ještě stávající. Ještě bych měla dotaz k tomu, zaznělo tady, že se teda nebude úplně odpojovat oddělení ochrany lesa, inspekce nebo kontrola hospodářský. Protože zatím se k nám dostalo spíš jako šum toho, že hospodářské lesy budou být. Ne, nebudou paušálně vyřazeny. To jde právě o to, jako rozhodnout se. Já jsem řekl, nějaké slova, jak mě neberte, prosím přesně v tom termínovém, ale nějaké více v přírodě blízké lesy. To znamená, vynechme třeba, řeknu, smrkové plantáže. To je první, která mě napadá, ale ne hospodářské lesy jako celek, protože jak tady správně paní ředitelka bývala Tylová řekla, tak těch je 74% a opravdu jako ze všech odejít nemůžeme. Z hlediska kontrolní činnosti. Tak. Takže můžeme se zaměřit v rámci kontrolní činnosti, opakuju, na můžeme si to vymezit nějakým způsobem jinak. Samozřejmě tady jak jste mluvit do toho, že ORP, když by mělo převzít nějaké kompetence, která má NÚČIŠ, tak na to není nejen nemají vystupovanou školu, nemají žádné doškolení, nejsou na to jak úředníci, tak nemají ty prostředky k tomu. Já jakožto bývalý zaměstnanec a městského úřadu s vám můžu potvrdit, že čekání na automobil pro někoho, kdo nemá nevím, nějakou vyšší pozici, obyčejný inspektor úřední, který potřebuje někam dojet, ať už se jedná například o háje vody, musí žádat týden dopředu. Ministerstvo zemědělství tvrdí, že chce tady ty funkce posílit. S novelou lesního zákona, která se připravuje, tak chce vlastně na každém ORPčku aspoň jednoho člověka, který se bude zabývat ochranou lesů. Nějaké kompetence, ČIŠP, se počítá, že se teda přiřadí nějaké kompetence a prostředky na ORP? Oni se neberou kompetence ČIŠP. Tam jde o to, aby jsme si řekli nějakou strategii kontrolní činnosti. Takže se berou jenom lidi, nebere se kompetence jako taková. Když kontrola, ať už se bude týkat v rámci obcí nebo státních lesů, má být zachována. Kontrola má být zachována, ale celkem pochopitelně nebude zachována v takovém počtu a rozsahu.
bude nějakým způsobem omezen počet kontrol. To si nemyslím, že bychom to rozlišovali na vlastníky. To ne. Jako, že bychom říkali, že teď nebudeme chodit na soukromí vlastníky. Spíš bych to chtěl podle povahy toho lesa, řekněme. A hospodářský les je příliš široký rozměr. Ano, to je jakoby jenom množina. To, není to množina na lesy zvláštního určení, hospodářský lesy nebo ochranný lesy. Bude to rozděleno jinak. V tom případě bych jenom chtěla doplnit, že tady zaznělo, že diskuze na toto téma se povede s odborníky. Chtěla bych říct, že inspektoři České inspekce životního prostředí na oddělení ochrany lesa jsou více než velmi vážnými odborníky na lesy. Jednoznačně, souhlasím. Takže to bylo tato záležitost. Ještě pan kolega a já se omlouvám, ale budeme muset už pomalu končit, tak ještě vy dva teda, jo? Já se jmenuji Emanuel Svoboda a jsem stráž ochrany přírody a krajiny Středočeského kraje. Ministerstvo financí chce teda ušetřit peníze, ale je jediný ministerstvo, který nešetří peníze. A to je ministerstvo obrany. Proč Českou inspekci životního prostředí nepřiřadí ministerstvu obrany? Dobře. To je na odlehčení. Má svůj policii, má svoje chemiky, má svůj zásahový složky, má vrtulníky, takže tam může přivítnout synem pár hodin. Jo. Proč by to nemohli dělat? Takže to je syn Pavel Nauče. V čase, že Česká republika vstoupí do války. Ale prostě, já už nevím, že tohle není už pořád. To je to, věci, pane kolego, tohle už není k věci. Ministerstvo obrany bude potřebovat odborníky, když vstoupí Česká republika do války. No dobře, tak. Ochrana vodních zdrojů. Ochrana zemědělských zdrojů. Tam všude, a my ty odborníky teďka propouštíme. No dobře. Já si můžu prosím. Já bych řekl jenom dvě věci, krátce. Slyšet tady, jak inspekce musí zlepšit svůj pověst a podobně. Pro regiony to neplatí. A neplatí to jenom pro Ústí. V regionech to nepozorujeme, že bychom měli nějakou špatnou pověst. Jiná věc je hodná Praha, to panu řediteli teda nezávidím. Ale v regionech to prostě neplatí. Ne k tomu. Druhá věc, ty havarijní služby na Čvesách, že havarijní služby nejsou lidi. Navíc jsem to dělal na zprávě jako Český středoří 18 let ochranu. Ale trochu jsme zaspali dobu. Dneska máme integrovaný záchranný systém, když jsem tady slyšel, jak dřív fungovala ta spolupráce, my jsme z toho systému prostě vypadli. Jo? To znamená, pokud budeme chtít a být trochu jako partneři, integrovaný záchranný systém, tak bych měl mít k dispozici vozidlo, který je proto vybavený. Po přijetí telefonu vlezu do auta, zapnu vysílačku jejich a jsem na stejné frekvenci a domluvám se s volitelem zásahu, co mám odebírat, kde mám vzorky, co ode mě potřebují, nebo jestli mě vůbec potřebují. Jo? Protože každá havárie je prostě unikátní. Jo? To se nedá na to udělat tabulky, Excelu. Prostě někam přijdete a musíte si na tom místě udělat nějaký obrázek. A je velmi důležitý vidět, kdo na to místo všechno směřuje, jo, který z těch složek. A tohle to třeba my dneska nevím. To je všechno. Dobře, tak teď ještě dám slovo vám, poslední slovo, už jenom prostě pár vět. Jo? Já bych chtěla vytvořit pana ředitele ještě. Mně naopak přijde možná logika větší, i když třeba nebude takovat, ale mně přijde, že přece jenom třeba národní parky, anebo to, co spadá pod HKO, tak dobře, tak tam je správce, který by měl, slyším taky, že nekonají, a že inspekce udělovala i těchto ty pokuty, ale dejme tomu, když už bych to teda dělila já v rámci toho ministerstva a říkala si dobře, tak někde nebudu tolik kontrolovat, tak tady to bych pustila, prostě, ať tam zaznělo něco, že kontroluje AOPK, KKO, nejsem v tom, já jsem jaderný inženýr původem, pak jste učený vodář pomalu a vzdušář a podobně odpadář, ale tak já bych to pustila tady, protože tady jediný orgán, kde to já jsem vlastně ještě
jeden ten slide, tak jsem to neviděla, jsem přeskočila a to je ten vrchní dozor Ministerstva životního prostředí, protože to není jakoby, jak by teda tak nehezky řekl, tak on tam přijede jiný orgán, tak to možná můžete říkat vy, ale ten minister, který tady není, ani tady nemá toho zástupce, znovu opakuju, tak ten prostě nemůže tohle říkat, protože on má ten vrchní státní dozor ve všech složkách životního prostředí. Takže tam já rozumím, že si to zařídí přes ty jiný prostě organizace, ministerstva, ale vy musíte na ten spol, oč, jo, na tyhle, který právě, na tyhle sihla ČR, tam právě potřebuje, tam je potřeba inspekce, která je dostatečně důrazná. Ukládá tam miliony, pokuty v řádu milionů, když to, já jsem viděla prostě tu sjetinu z ministerstva zemědělství, ty ORP tam ukládají max desítky tisíc korun, takže je to buď, že teda jim benevolentně to tam nechávají, anebo spíš si myslím, že prostě to nedokážou řešit. Takže opravdu já si myslím, že i v tom hospodářském lese, který je důležitý pro to, aby tam byly nějaký ty meliorační, ty, aby tam prostě nebyly holiny, jo. Tak, že tam jste důležitý a že v těch jiných lesech si to možná pohlídají další organizace ministerstva za její peníze. A teda hlavně já bych i nepropouštěla, nespojovala ty oddělení, než uděláte ty rozhovory a ty analýzy. Já jenom nechápu to spojení. Opravdu, teď vezmete těm lidem. Já teďka nechci být ošklivá, ale já vím, že já jsem hrozně docela jako odešlo za mě asi 20 vedoucích. Já jsem prostě opravdu nikdo, asi jenom dva se soudili a to jsme si nějak dohodli. Jo, jako odešli, protože to byla, přišel jiný duch. Jo, já jsem dosazovala mladý lidi, 30letí, to mám asi možná taky tak jako nevím, kolik mám, je. No prostě 30 let, no. No, protože 30 let tehda jako taky bylo nevídaný, ale prostě jsem tam a někde vím, že jsou a ty vedoucí třeba přírody nejsou až tak pokrokový a teď vlastně ten mladý tehdy už, dnes už ne tak mladý, jako mladší vůči mě, 45letý nebo tak, prostě najednou odejde, on to bez tu složku dobře. Já nechci jmenovat, jo, prostě vím, já bych to nechal tady teďko už na vás spolu, že si to ještě mějte. Prostě a že bychom skončili už, jo, já se omlouvám, ale už je poměrně hodně hodin, takže dovolte, abych teda, nebo pan ředitel, jestli ještě něco chcete promést na závěr, někdo z panelistů, ale já bych se zopakovala, že tady zazněly opravdu argumenty, které nebyly vyvráceny, ať už o tom, že pro takhle zásadní změny, včetně tedy změn kompetencí v zákonech, není veřejnosti odborné, nejsou dostupné prostě seriózní podklady, seriózní data. To, co zatím v médiích zaznělo, to jsem tady pár argumenty vyvrátila, že jsou to zdvojené kompetence a podobně. Takže opravdu my jako občané, když máme nějakou tu objednávku na činnost inspekce v ochraně životního prostředí, bychom chtěli serióznější data a kauzy a případy. A zcela výstižná byla ta věta paní Kolínské, která to říká například u EIA, že skutečně pro nějakou teda momentální třeba několik málo let trvající krizi se zbavovat kompetencí v zákoně, místo hledat jiný mechanismus, například to, že si inspekce tam teda, tady EIA vyjádří to přímo, může si vybrat ten významný případ. Tak to je cesta špatná. Takže to se tady omílalo, ale nijak ty argumenty vyvráceny nebyly. Dobře. Bych poprosil, když pan ředitel chce k tomu. Samozřejmě, ty diskuse se mohou vést do nekonečna. Já jenom chci poděkovat za ten zájem o inspekci. Zachovejte inspekci přízeň, což uděláte, aniž bych vás o to požádal, ale jenom chci říct, když to tak v rámci třeba tady vášnivých diskuzí nevypadalo, že si vážím názoru vás všech a jsou pro mě podnětné nad nimi zamýšlet. Dělám to tak, že i některá svá rozhodnutí, a teď prosím, to neberte jako nějaký přístup zrovna tady v těch tématech, ale všechny ty věci nějakým způsobem v hlavě zpracovávám a snažím se převádět do praxe v nějaký syntetizovaný formě. Takže děkuji za možnost té diskuze, že jsem tady mohl být a i si moc vážím práce paní ex-ředitelky Tylové, která si myslím, že v inspekci patřila skutečně k tomu lepšímu.
Můžu říct tři věty? Takže tím zakončíme, Ale můžu říct tři věty? Chtěl poděkovat všem. Něco říct. To bylo asi nějaký. Máme já jsem chtěl říct. Na něco asi ještě chtěl říct. Chce teda říct, nechce říct. Už ne. Tak už jsme teda vypli. A ještě něco chci říct. Já jsem ještě neměla závěrečnou. No dobře, ale jste se nehlásila. Tak dobře, tak prosím. Už se hlásím. Já jsem chtěla požádat o to, jestli buď by mohly být, anebo by mohly znovu být, jestli už jste to interně v rámci inspekce probírali, probrány jiné možnosti redukce nějakých agend, protože všichni víme, že inspekce vykonává takové věci jako třeba obalové hospodářství, REACH, cross compliance, napadá mě ještě agenda zemědělské vzduchařiny. A to jsou věci, které jsou, nebo aktivity, které zatěžují tu inspekci reálně, jsou na tom úvazky lidí a neřeší to žádný dopady na životní prostředí, je to prostě čistá administrativa. Určitě víme, že to vyplývá prostě často z evropských předpisů nebo z nějakých jiných předpisů, je to samozřejmě trochu problém to změnit, na inspekci to spadlo, ani nevěděla jak většinou, ale přesto to jsou věci, které na které by bylo potřeba pracovat, aby se jich inspekce zbalila v první řadě. A že to třeba bude znamenat, že s tím odejdou i ty místa, no tak ale teď jsme v situaci, kdy pouštíme místa a zároveň se zbavujeme agendy, která se jeví jako klíčová. Buď potřebná, nebo klíčová dokonce. A tohle by byly věci, kdyby nám sice teda bohužel byly ty místa, ale jako zbavili bychom se agendy, která klíčová rozhodnutí. Ale má takový dom. Ale vím, že to není jednoduchý, ale prostě to je ta cesta. A možná bychom tě měli se na to zaměřit i v rámci třeba neziskového sektoru, do kterého teď já patřím. Ten tlak, který se vede na vás, který se možná snaží najít na ministerstvo životního prostředí, tak prostě o level vejš a o několik směrů jinam. Víst prostě plošnějc, tak aby inspekce byly zbytné kompetence, zůstaly potřebné kompetence a ideálně prostě byly navýšeny peníze. A nějak ten tlak soustředit prostě někam jinam. A jinak teda, Eva to tady několikrát zmiňovala, je naprosto vypovídající, jakou váhu nebo jaký postavení má inspekce v očích ministerstva. Když tady není ministr, Jirpal Hejček tady mohl být na chvilku, dozvěděl se to včera a není to tady povídá jako možná. No, ministerstvem komunikovali jsme asi tři neděle. S ministerstvem komunikovali, je fakt, že pan ministr má v tuhle chvíli byl, jako zahajuje ekofilm, jo, v Brně, takže to... Takže jako... ale mluvilo se...